náš čas nastal a mou milou povinností je vlastně provádět tady tím odpoledním blokem. Mé jméno je Vojtěch Lukas, jsem z Mendelovy univerzity v Brně a čeká nás řada zajímavých řečníků. Já si dovolím udělat úvod tady k této problematice, pak je tam několik prezentací. A teď jsme se dohodli vlastně s prezentujícími, máme tady docela dost prostoru, takže dohodli jsme se na režimu, že je možné vlastně po každé té prezentaci klást dotazy, čili pokud vás něco z toho zaujme a chcete znát odpověď na nějakou z vašich otázek, tak se klidně ptejte. Ke konci pak máme v plánu společnou panelovou diskuzi, kde poprosím všechny prezentující, aby se zde posadili a budeme vlastně diskutovat některá témata, případně ještě další otázky, pokud tedy z pléna vyvstanou. Takže já bych s dovolením uvedl část, která se zabývá cílenými aplikacemi prostředků na ochranu rostlin. My jsme měli dopoledne blok na variabilní aplikace hnojiv a variabilní setí a teď tedy na to budeme takto navazovat. To bylo rychle, tak pardon, omlouvám se, tady mi to celé přeskočilo. Tak. Je nutné se bavit o tom, jaké přínosy od toho čekáme od cílených aplikací. Čili to, ten hlavní náš záměr je otázka redukce používání přípravků na ochranu rostlin a aby aplikace přípravků byla opravdu cílená na ty organismy, na které cílíme. Čili pokud se bavíme o aplikaci herbicidních látek, tak ať ten herbicid vlastně dopadá pouze na plochy, kde vlastně dochází k výskytu plevelů a nebo kde je tam vyšší intenzita zaplevelení. To je teda ten první bod, aplikace pouze na vybraných místech, ostatně do toho zapadá i páskové aplikace, o tom ještě dneska uslyšíte, ale je to otázka i optimalizace dávkování a režimy třeba proměnlivých dávek i v případě třeba glyfosátových aplikací, kde na vytrvalé plevele se zvažuje koncept nějakých zvýšených dávek a naopak u jednoletých na snižování. Je nutné zmínit, že touto úsporou jdeme také k omezení kontaminace pesticidními látkami, respektive jejich reziduji. Je velice snadné v rámci technologií precizního zemědělství vymezovat oblasti zákazu aplikace zcela automatizovaně. Čili to je to, že ta obsluha nemusí vypínat, zapínat jednotlivé sekce, nebo nemusí vypínat, zapínat tu aplikaci, ale na základě podkladové mapy se de facto lidově vypálí zóny, kde ta aplikace má být ukončena a je to v celku snadná záležitost. Je to otázka samozřejmě také optimalizace pojezdů, úspory pohonných hmot, to se týká přesného navádění, souprav a ostatně to všechno v kombinaci tedy s těmi úsporami vede ke snížení náročnosti nakládání z přípravky na ochranu rostlin. Možná by tady mělo být velké mínus a to je vlastně problematika zavádění těchto postupů do praxe a to tady doufám zazní a bude bohatě diskutováno. Čili my tady máme dva velké úkoly. Jak detekovat a jak detekovat škodlivé organismy nebo jak detekovat ty problémové jevy. Ať v konceptu detekujeme škodlivý organismus anebo v konceptu že detekujeme kulturní rostliny, to se třeba týká těch cílených aplikací herbicidních látek, kdy můžeme detekovat jednotlivé plevele, identifikovat je, anebo rozpoznáváme kulturní rostliny a vše ostatní z hlediska vegetace jsou pro nás plevele. No a pak ta druhá část se týká reakce a tady se můžeme bavit, nebo já později tady přejdu na aplikaci herbicidních látek, ale není to jenom ta chemická regulace, je to otázka i mechanické regulace, případně nějakých fyzikálních principů. No a musíme si uvědomit, že na rozdíl od variabilního hnojení tady máme mnohem vyšší dynamiku změn z hlediska výskytu těchto škodlivých organismů, jak tedy v prostoru, tak v čase, a to tady ukazuje tento graf, kdy vlastně je tady výskyt plísně a když se podíváte na tu křivku oranžovou, na tu plnou a na tu čárkovanou, tak ta čárkovaná vychází z termínu, kdy jsme schopni ten záznam nebo ten monitoring provádět. A nám tady zcela unikají některé termíny, kde vlastně nejsme schopni to napadení zachytit.
Vstupuje nám do toho významně zemědělská technika a to je to, proč se v současnosti můžeme tady bavit o cílených aplikacích právě přípravku na ochranu rostlin. Technika na to začíná být připravena. Umí ovládat po sekcích, to už umí dlouhou dobu a současně nově najíždí koncept už několik let ovládání jednotlivých trysek, ať na principu pulzní modulace nebo na principu ovládání vzduchem či dalších konceptů. Čili to je možné využít a spěje vlastně. Je to takový jedno z těch impulzů ze zemědělské praxe, aby i výzkum právě těch cílených aplikací probíhal. Tady ještě příklad toho ovládání pulzní modulací, kdy vlastně trysky, každá z těch trysek může být jednotlivě ovládána a na základě pulzu vlastně se mění dávka. Čili nejenom systém on-off, zapnuto, vypnuto, ale současně i změna dávkování. Přináší to pak další efekty, jako je třeba dodržení konstantní dávky v záběru při otáčení, čili tady vlastně ta rychlost toho ramene je mnohem vyšší než na tom vnitřním oblouku a tyto systémy to dokáží nějakým způsobem korigovat. Tady ještě další příklad od české společnosti Agrio, která má vzduchem ovládané trysky, takže i tady je možné vlastně tyto cílené aplikace takto provádět. Je nutné si uvědomit, že ta technika má nějaká úskalí, toto je, tady jsme testovali systém Green Seeker, je to někdy z roku 2017, jestli se nepletu právě ve spolupráci se společností Agrio Křemže. A tam tehdy nám vycházelo, že pokud tady osadíme systém, ten byl prosím vás na variabilní aplikaci dusíkatých hnojiv, tak ve chvíli, kdy dostane ten detektor dává příkaz provedení aplikace, tak nám trvá zhruba 2 vteřiny, než vlastně dojde ke sepnutí trysek. A to je jedna z těch úskalí. Dneska ta technika už je někde jinde, umí toto zpoždění významně eliminovat, ale přesto je potřeba s tím počítat i s těmito technickými záležitostmi. Tak, to byl takový velice stručný úvod. Tady je následující program, já přejdu volně do prezentace, která se bude týkat výsledků mapování zaplevelení pomocí dronů. Pak zde bude kolega Jakub Elbl vlastně popisovat, jaké technologie dálkového průzkumu je možné využít pro cílenou aplikaci přípravku na ochranu rostlin. A navazuje to pak na pana Šmégra a pana Čejky ze zemědělských společností, které vlastně budou popisovat zkušenosti se zaváděním těchto postupů do zemědělské praxe. Můžu poprosit o povolení, půjde to. Tak, děkuju. Takže já tady volně navážu takovou komplexnější studii, kde jsme se snažili vyhodnotit, jak vychází vlastně cílená aplikace některých herbicidních látek. Já jsem sice řekl slovo komplexní, ale zabývalo se to pouze dílčí částí aplikace na převážné míře na vytrvalé plevele. Já jsem si tady vypůjčil obrázek, který byl prezentován na Agritechnice na stánku společnosti Horš, který vlastně velice pěkně ukazuje, co dnes je možné z hlediska cílených aplikací dělat. Je to oblast páskových aplikací, o tom jsem zmiňoval, že to tady ještě zazní, čili aplikace pouze nad řádkem plodiny, s tím, že samozřejmě je tam záležitost detekce toho řádku. Pak je to záležitost ohniskových aplikací, kde vlastně nedetekujeme jednotlivé rostliny, ale vycházíme z takového zónového přístupu. Tento postup je uplatňován zejména při ohniskovém výskytu plevelů, typicky například pcháče nebo výdrol. A pak jsou to bodové aplikace, kde už vlastně spoléháme na detekci jednotlivých plevelných rostlin, ať v režimu, že detekujeme plevele, anebo detekujeme kulturní rostliny a dokážeme přesně vylišit, kde jsou ty plevelné rostliny. Jsou tady dva pojmy, o kterých asi dneska ještě uslyšíte, green on brown a green on green. Je to otázka detekce, zda detekujeme zaplevelení na holé půdě. A nemusí to být jenom otázka plevelných rostlin, ale může to být otázka třeba výdrolu, tak to je green on brown, čili je to záležitost neselektivních aplikací a pak v případě selektivních aplikací je to detekce green on green, čili detekujeme plevelné rostliny v porostu a tady nutno zmínit, že to je ta velice náročná úloha, s kterou se současný výzkum a praxe potýkají.
Už dlouhou dobu je známo, že cílené aplikace by mohly mít významný efekt na redukci spotřeby pesticidních látek nebo obecně přípravků na ochranu rostlin. Toto je graf ze studie z roku 2008, kde ukazuje, že takzvaný patch spraying, čili ten ohnisko, ta ohnisková aplikace přináší významné úspory a mohla by vést k nějaké optimalizaci právě používání těchto látek v zemědělství. Na to reagovali i ti výrobci a tady na tomto obrázku ze společnosti Agrifac je pěkně vidět ten přístup té reálné detekce dvěma možnými způsoby. Tím prvním je dálkový průzkum s využitím zatím bezpilotní techniky, protože žádný ostatní postupy dálkového průzkumu nám nenabízí dostatečné prostorové rozlišení na to, aby jsme dokázali velice přesně vymezit právě ohniska plevelů nebo dokonce detekovat jednotlivé plevelné rostliny. No a ten druhý koncept je, který si myslím, že už v současnosti postupně výrobci zemědělské techniky zavádějí do praxe, anebo minimálně se objevuje v případu různých prototypů. A to je instalace kamerové techniky na aplikační techniku a real-time detekce vlastně toho stavu přímo při tom pojezdu. Je to velice náročný úkol a ačkoliv je to slibováno už dlouhou dobu, tak stále vlastně tyto koncepty do praxe jsou velice pomalu zaváděny a je to logické, protože opravdu to není jednoduché ten systém vyvinout a nastavit tak, aby byl univerzálně použitelný v různých produkčních podmínkách. Tady ještě příklad, co vlastně to znamená, pokud použijeme mapování s využitím dálkového průzkumu a s využitím dronu, tak kromě toho pořízení dat následně musíme dojít ke stavu, kdy dokážeme analyzovat obraz, čili používáme zde různé metody klasifikace či případně nějaké pokročilé postupy strojového učení a cílem je tedy rozlišit zaplevelení od půdy, případně od kulturních rostlin. A ještě jedna ukázka toho real-time systému, toto je od společnosti John Deere, také se těšíme, až vlastně tady tato zařízení budou dostupná na českých polích a opět je to jedna z těch cest, kam se to bezesporu bude ubírat. Další záležitosti jsou takové specifické speciální přístroje nebo zařízení, které nám vlastně umožňují aplikovat přípravky velice přesně. Tady je ukázka vlastně aplikačních trysek a ty jsou asi 4 cm od sebe, čili velice přesná cílená aplikace. Tento systém je vybaven kamerovým senzorem, který vlastně detekuje opět plevelné rostliny od kulturních a umožňuje následně cíleně aplikovat. Ostatně jedním z těch distributorů nebo dodavatelů na český trh jsou Leading Farmers, mají tady stánek, tak se můžete klidně tam jít na to podívat. Tak to vypadá ten kamerový systém v každé té koji, v každé té baterii. A toto je ukázka od společnosti Bayer, opět z agritechniky, nemám tady citaci z roku 2023, čili z loňského podzimu, tak opět podobné zařízení, které zase umožňuje velice přesné aplikace v jednotkách centimetrů. Tak a já už bych se teďka vrhl do první studie, kterou jsme realizovali, vlastně obě dvě ty studie jsme realizovali ve spolupráci se společností SkyMaps, dnes tady mají stánek pod názvem Cultivice. A tato studie vycházela z testování cílených aplikací takovým vlastně jednoduchým způsobem. Jednalo se o neselektivní aplikaci na základě používání glyfosátových látek nebo glyfosátu. A začínala v roce 2019, bylo to ve dvou zemích, Slovensko a Maďarsko, 3 lokality na Slovensku, 1 lokalita v Maďarsku. A tehdy ty výsledky ukázaly, že je možné významně snížit plochu, kde bude vlastně provedena aplikace a v tomto případě to vycházelo někde kolem 40%, kde ta aplikace byla provedena. To Slovensko bylo vyrovnané, v Maďarsku byla plocha, která byla více intenzivně zaplevelaná, tam naopak ta aplikace byla provedena na 70% plochy. Já musím říct, ale možná to byla moje neznalost v té době, že jsme ani neočekávali tak významnou procentuální úsporu. My jsme byli zvyklí u variabilních aplikace hnojiv, kde prostě
úspory počítáme na jednotky, případně 10-15% maximálně do 20%, a tady nás to opravdu velice překvapilo. Ale samozřejmě souvisí to s tím stavem pozemku a s tím, jaká tam byla intenzita zaplevelení. A ta studie byla realizována s využitím bezpilotní techniky. Tady vidíte ten příklad, čili profesionální hexakoptéra osazená velice výkonnou a technikou, která má vysoké prostorové rozlišení, čili jak tady ten RGB senzor, tak kamera od Mikasense. Následně my jsme k tomu dělali pozemní kampaň, která sestávala z několika bodů, které jsme zvolili na pozemku tak, aby pokrývala silně zaplavené části, středně zaplavené a části i bez zaplavení, aby jsme měli dostatek dat pro natrénování klasifikace. Veškerá ta lokalizace probíhala s využitím RTK, to už dneska asi nikoho nepřekvapí. Současně poznámky o tom, jaký tam byl sortiment plevelů, vždy na tom místě se provádělo důkladné focení, nejen tedy to kolmé, ale i šikmé. A současně jsme ještě dělali měření spektroradiometrem pro detekci nebo pro získání informace o tom, zda se nám vlastně různé plevelné rostliny projevují na té spektrální části. No a u těch spektr já vlastně tady zůstanu. Toto je spektrální křivka ze tří objektů. To hnědé je holá půda, žluté jsou jednoleté plevele a to zelené jsou víceleté plevele, respektive konkrétně tady se jednalo o merlíky a tady šlo o obcháče. A když se na tu křivku podíváte, tak si řekneme, to je bezvadné, my jsme schopni vlastně na základě odrazivosti v určitých vlnových délkách, a typicky bych tady mohl sáhnout do té blíže infračervené oblasti, tak jsme schopni velice snadno odlišit tyto tři objekty nebo tyto tři třídy. Bohužel je zatím schováno to, že ten merlík byl ve stádiu nižšího růstu, čili byl asi někde takto vysoký, zatímco ty pcháče už byly dostatečně vyvinuté. A za touto křivkou je schován pouze rozdíl té biomasy. Čili první výsledek byl, že ano, spektrální měření by nám mohlo ukázat nějaké rozdíly, ale pokud tam máme takto významné rozdíly v množství zelené hmoty, tak to je ten hlavní faktor, který nám to ovlivňuje. No a čili tím zásadním faktorem, který sloužil pro detekci těch ploch, byla analýza obrazu právě z toho bezpilotního průzkumu. A tady z té tabulky použiju pouze jeden údaj a podívejte se tady na ten předposlední sloupec. A to je prosím vás procento plošného zastoupení plevelů na těchto čtyřech pozemcích. Málo kde to překračuje ty 3% a je nutné si uvědomit, že kvůli těm 3% my tam posíláme postřikovač, který dělá aplikaci na celé té výměře. Čili toto je ten hlavní apel. To, že následně se z toho staly těch 40 až 60% je dáno vlastně různými okolnostmi. První věc je, počítáme s určitou nejistotou při detekci, vlastně té polohové detekci těch ohnisek, případně i plevelných rostlin, čili nemůžeme zcela spoléhat, i když máme RTK, ten pozemní průzkum byl takto prováděn, a i když ta technika je dostatečně vybavená, tak stejně nejsme schopni dosáhnout těch centimetrových přesností, nebo v té době jsme nebyli schopni dosáhnout těchto přesností. Takže proto ty aplikační mapy byly vytvářeny v takových báfrech. Mimochodem doteďka tento koncept využíváme, jenom ten báf se maličko zmenšuje, protože ta technika se nám lepší, ale toto bylo nutné takto provést. Nehledě na to, že pak ten postřikovač, který neměl ovládání trysek, ale měl ovládání sekcí, tak když si to vezmete, že takto přejíždí vlastně přes ty zóny, tak samozřejmě toto celé pomíjí a buď z toho dělá průměrnou dávku, anebo zapíná sekce jenom na těch velkých zónách. Takže to je ten první rozkol. Tady je pak ten výsledek všech těchto čtyř pozemků, tady opět z roku 2019, a tady je to procentuální vyčíslení, čili tři lokality, kde aplikace do těch 40% a jedna lokalita kolem 70%. No a na to jsme navázali výzkumnou spolupráci s tou samou společností, která nám běžela od roku 2021 do roku 2023, a tam se vlastně vycházelo z konceptu opět cílených aplikací, zejména tedy na vytrvalé plevele. Tady vidíte příklad jednoho pozemku nedaleko Brna na Ivančicku. A
Vidíte tady velice krásně vymezené, nebo tento výskyt, ohniskový výskyt pcháče. Tady je video, které možná asi teďka nepojede, ale ono není tak podstatné. My máme řadu videí, mimochodem tady u nás na stánku, kde je vidět podobná situace. A ukazuje vlastně, jak ten pozemek pak následně, nebo toto je září, toto je podzim, předsetím pšenice a toto je následně, abych to uvedl tedy v té časové ose, a toto je následně pozemek už s pšenicí ozimou a projevy vlastně, řekněme, toho zaplevelení. Tady už jsme využili i běžně dostupnou snímací techniku, ať je to Phantom 4 multispektrál a jeho nástupce Mavic 3 multispektrál. Obojí jsou to drony, které vlastně, já to asi musím říct, mají asi nejlepší poměr cena výkon. Když si vezmeme, co vlastně obsahují a jaké jsou náklady na pořízení tohoto vybavení, tak za mě je to velice jako perfektní dron, který vlastně slouží pro tyto účely. Má multispektrální kameru, má čidlo na příchozí radiaci, to je tam velice důležité, pokud se nám mění světelné podmínky, a má současně RTK GPS-kový modul, čili veškeré ty data, které pořizují, jsou velice přesně lokalizované. No a tady vidíte ten základní princip, velice zjednodušené schéma, opět nasnímáme, následně vlastně z multispektrálních či RGB dat se provede analýza obrazu. Na toto jsme využili platformu Cultivice, kde pak následně z toho vznikaly aplikační mapy formou řízených klasifikací, zatímco ta první studie, tam jsme víceméně vycházeli z prahování, tak tady už byly použity modely řízené klasifikace, které samozřejmě vyžadovaly natrénování. No a tady je pak ukázka toho jednoho pozemku, jak to může vypadat z ortomozaiky, sestavení, vlastně detekce zaplavilení, aplikace herbicidu. Není to úplně dobře vidět, ale asi je patrné, že ta zóna té aplikace je vždy větší než ta zóna té detekce zaplavilení. A vlastně z plochy, tady jsem vybral takto ukázkově 2-hektarovou plochu, tak aplikace pak mohla být provedena na 0,91. Vlastně ona reálně pak provedena nebyla, nám se to nepodařilo zajistit až do té konečné aplikace, což musím říct, že tady za chvíli budu ukazovat mnohem víc těch ploch, asi to mám tady někde v tabulce, kdy v rámci toho projektu se nasnímkovalo 1000 hektarů, ale pouze na vybraných pozemcích se nám podařilo to dotáhnout do toho konce, že ta aplikace tam reálně byla provedena. Je tam celá řada faktorů, můžeme to pak tady diskutovat. Toto jsou snímky, které pořídila společnost SkyMaps a vlastně dokládá to tady, jsou to výběry některých pozemků z této tabulky. Ta studie běžela opět na několika zemích, čili Česká republika, Slovensko a následně i Rumunsko. A ukazuje, když se podíváte tady na ten poslední sloupec, tak ten ukazuje možné úspory toho daného postřiku. Opět ve většině případů cílíme na vytrvalé plevele. Čili potenciál je tady značný a teď je otázkou, a to tady doufám, pak budeme také diskutovat, co nám brání k tomu, aby jsme to zavedli a zda tam nejsou nějaká jiná úskalí, která my pomíjíme a vlastně té zemědělské praxi můžou dost významně blokovat zavedení těchto postupů. Proč stojíme na bezpilotních snímcích? Já už jsem zmiňoval, že družicová data nám sice dokáží ukázat, že na tom pozemku se něco děje, čili tady vidíte obrázek, to je ta samá lokalita, kterou jsem ukazoval před chvílí. S tím cháčem. My tady vidíme, že jsou tady nějaká ohniska, že se tady na tom pozemku něco vyskytuje. Toto je zrovna v září přece tím té pšenice. Ale nedokážeme to, vlastně ta detailnost těch snímků nám neumožňuje přesně tato místa lokalizovat pro tu aplikaci. Čili šlo by využít kombinace a tady v tom mezibloku byla prezentace právě od kolegů ze SkyMaps nebo z Cultivice, kde ukazovali kombinaci družicového s portálu na družicová data v kombinaci s bezpilotními snímky, a toto je ta cesta, že ty družicové snímky by nám mohly ukázat, že tam je nějaký problém a následně ale je potřeba to přesně zmapovat s využitím nějaké přesnější technologie. A to je právě bezpilotní snímkování. Nám se pak povedlo udělat modelově nebo reálně provést aplikaci ve spolupráci se zemědělskou společností Rostěnice. Běželo to v roce 2023 na 3 pozemcích s kukuřicí. Těmi cílovými plevely byl pcháč,
a následně Heřmánkovec. Pak ještě vím, že tam dělali aplikace i na Durmany, které tam dost trápí. A tady opět vidíte celý ten postup, čili nasnímkování té plochy, detekce těch zaplevelených míst, opět vytvoření buffru, vytvoření těch obalových zón kolem toho výskytu plevelných rostlin, nahrání aplikační mapy do zemědělské techniky. Tady vidíte dva příklady, Agrifac a Horš, a následně provedení tady té cílené aplikace. A je to zvládnutelné i v režimu toho zemědělského podniku, což ostatně další řečníci budou ukazovat právě tyto postupy, jak se jim daří v jejich zemědělských společnostích je zavádět. Může to jít ještě dále. A ten postup dále je, že opravdu je to otázka detekce jednotlivých rostlin. Já se přiznám, že nejsem zastánce výrazu umělé inteligence, protože to zahrnuje celou řadu pokročilých metod a klidně se můžeme bavit o pokročilých algoritmech, které dokáží vylišit podle tvaru listu, případně podle spektrálních příznaků, dokáží vylišit právě kulturní rostliny od těch plevelných, a toto je opět ukázka z Cultivize, jak na tom kolegové takto pracují. A víme, že ta budoucnost by v tomto mohla být, má to své úskalí, že na to, aby jsme takto vlastně dokázali tyto rostliny detekovat, tak potřebujeme data s vysokým prostorovým rozlišením. A pokud jsem tady ukazoval ty běžné drony, tak vám můžu říct, že ty drony lítají nad zemí nějakých 20, 30, maximálně 40 metrů, aby nám poskytovali dostatečně přesná data. Čili je tam nízká plošná výkonnost. Takže zatím se to zkouší, ale je to otázka do budoucna. Zda, jak se nám budou vyvíjet senzory právě na tu bezpilotní techniku, tak zda v tomto bude nějaký další pokrok. Tady ještě ukázka opět těch obalových zón pro tyto takto cílené aplikace. No a když už jsem zmiňoval o tom snímkování, tady jsme zkoušeli takové vyjádření, co to znamená létat se starším dronem. My ho máme tady na stánku, ten, co tam bliká, Phantom 4 Multispectral. A pokud chceme létat pozemek 20 hektarový s 10 cm rozlišením, tak nám stačí jedna baterie. Ale pokud bychom chtěli 3 cm rozlišení, tak už těch baterií musíme mít 9 a neustále je vlastně v tom dronu měnit. Čili vždycky ten dron přistane, vyměníme baterku a pokračuje v té misi. A tady pro ty analýzy těch jednotlivých rostlin potřebujeme rozlišení na úrovni několika milimetrů. Tady toto zařízení, tento dron je na to nevhodný, ten už by se nedal použít, protože jenom 1 cm přináší už vysokou četnost těch výměny těch baterií. Čili jsou to nějaká úskalí, já už tady nebudu podrobně komentovat, jak je to u různých dalších senzorů. My jsme vlastně v rámci té projektové spolupráce, mám to tady, vydávali v loni ověřenou technologii právě na lokálně cílené aplikace herbicidů v prsním zemědělství a tam tyto výsledky najdete a je možné vlastně, je potřeba nad tím přemýšlet právě i z toho pohledu, ano, chci dělat detekci jednotlivých rostlin, jsou tady softwarové platformy, které to umí, ale já je musím nějakým způsobem nakrmit dostatečně přesnými daty a to začíná, nebo určitě bude úskalí v nějaké velké ploše. To je z mé strany vše, děkuji za pozornost a možná se asi rovnou zeptám, zda jsou nějaké dotazy k tomuto. Pokud ne, tak přejdeme na dalšího prezentujícího. Je nějaký dotaz teď? Pokud ne, tak doufám, že vydržíte až do té panelové diskuze. My jsme tady určitě domlouvali jsme se, že nadhodíme zajímavá témata právě, která souvisí se zaváděním těchto postupů. A já bych tady přivítal pana doktora Jakuba Elbla, jak ze společnosti ETZ, tak současně z Agronomické fakulty, a předávám slovo. Díky, Vojto. Tady je tak. Laser je tam, že se tam jo, jako pohybuje. Tohle, ale je to možné. Dobrý den. Děkuji docentovi Lukasovi za představení, za slovo a za možnost podělit se o zkušenosti spolupráce mezi akademickou sférou, to jest Mendelovou univerzitou, Agronomickou fakultou a společností JTZE, GNT Zemědělství ekologie. Já bych dneska rád mluvil něco v kostce a doufám, že krátce a výstižně o dálkovém průzkumu země, co pro nás znamená, jak ho můžeme v zemědělství využít, a kdy vidíme jeho hlavní přínosy. A to jak z hlediska aplikace přípravku na ochranu rostlin nebo nějakých dalších zemědělských agrochemikálií, ale i z hlediska monitoringu škod na porostu a využití pro určitý agroscouting jako takový.
Za mě, když já jsem studoval už do pár let, byl docela problém, aby zemědělské podniky napřímo spolupracovaly s akademickou sférou. To, co tady bylo zvykem v minulosti, se od 90. let úplně nepřetavilo, a proto jsem rád, že po ukončení studia na mé alma mater jsem měl možnost spolupracovat v rámci dříve skupiny Spearhead International JTZE znovu s univerzitou i s dalšími společnostmi, aktuálně s plzeňským Prazdrojem, s Českou zemědělskou univerzitou v rámci projektu Pro ječmen, jehož cílem je adaptovat původní technologie pěstování ječmene jarného v kontextu změny klimatu. To, co pro nás v rámci skupiny JTZE, ale i na Mendelově univerzitě, na Ústavu agrosystému a bioklimatologie je stěžení, je sdílení nejnovějších poznatků, realizace výzkumných projektů. A nejenom proto, abychom měli nějakou metodiku, nějaký článek, ale abychom výsledek, který získá student, vytvoří ho během diplomové, bakalářské práce nebo disertační, mohli uchopit a dát do praxe a opravdu ho použít. Pracujeme na ověřených technologiích, pracujeme i na užitných vzorech, na patentech a podobně. Standardem je u nás stáže studentů, zapojení do praxe a možnost, aby u nás realizovali své nápady a nové myšlenky. V rámci úvodu technologie DPZ, dálkový průzkum země. Semka schováme obrovskou škálu možností, jak pozorovat z určité nadmořské výšky nebo výšky nad povrchem země porosty a pozemky. Jsou to satelitní technologie, je to využívání letadel klasických, vybavení vhodnou technikou, případně bezpilotních prostředků slangově označení jako drony. Obecně můžeme říci, že nějaký dálkový průzkum využijeme pro monitoring plodin a pro monitoring půdy, což de facto zahrnuje všechno, co máme v zemědělství. Na tomto obrázku vidíte rozlišení jednotlivých technologií od satelitních po klasické konvenční letecké snímky až po dálkový průzkum za využití dronu. A právě to rozlišení je stěžejní. Pokud vy si vyberete vhodnou technologii s vhodným rozlišením, tak pak ji můžete využít pro detailní monitoring plodin, abych věděl, jestli tam je hraboš, jestli došlo k nějakému poškození krupobytím, nebo pro nějaký rámcový monitoring plodin, a to například jenom proto, abyste věděli, jestli to, co jste zaseli, vám opravdu vyrostlo nebo ne. Pokud se podíváme na to, proč hospodařit za využití technologií precizního zemědělství, za využití dálkového průzkumu země, já tomu říkám důvod autobusového efektu. Autobusový efekt. Jedete po silnici, máte autobus plný agronomů, z okýnka uvidíte pšenici ozimou po přezimování a většina agronomů vám řekne, to je v pořádku, tento pozemek je pěkně zapojený, všechno je v pořádku. Autobusový efekt, dáte 150 kg dusíku, jedete dál, ale pokud byste použili základní dron, je to fotografie z tohohle pozemku, ať už s obyčejnou kamerou pro RGB snímek nebo s multispektrální, tak najednou zjistíte, že setí založení toho porostu nebylo určitě optimální na souvrati, nefungovalo vypínání sekcí, byl tam jiný technický problém. Podíváte se na to, jak ten porost schází, jak se zapojuje, a tady je otázka, jestli v rámci nějaké dávky N1 regenerace nebo nějaké časné produkční N2A, N2B a podobně, má smysl tady hnojit paušálně, nebo naopak podpořit slabší části porostu, ten pozemek srovnat. To jsou informace, které prostě bez toho dálkového průzkumu země nebudete mít. I kdybyste ten pozemek prošli, tak nikdy nebudete mít takový náhled a takový přehled o té situaci na tom pozemku. Na začátku jsem trochu naznačil problém přesnosti. Vlevo satelitní snímek, je to ze systému Prefarm, kde využíváme modul pro dálkový průzkum země. Vpravo snímek z dronu EB, z roku 2017, myslím, s přesností 5 cm, 5,5, 1 pixel. Pokud tyto snímky, ten vlevo, chci využít pro aplikaci dusíku, tak ta jeho přesnost je dostačující. Ale pokud hledám poškozené části porostu nebo chci provést cílenou aplikaci růstového regulátoru a podobně, tak musím použít ten snímek vpravo. A to je ta rozhodovací myšlenka, proč. Data pro tento snímek můžou mít 10-15 giga. Pokud máte 100 takových pozemků, tak musí být připraveni na zpracování velkého množství dat. Tento satelitní snímek ze systému Sentinel 2A, 2B, de facto si načtete za pár minut, zpracujete si ho i pro výměru 1000 hektarů. Efektivita, čas, co je váš cíl, co chcete zjistit, co chcete udělat. Pokud se podíváme na monitoring půdy je dost často podceňován, ale v dnešní době díky velmi dobrému prostorovému rozlišení satelitů z hlediska klasického zobrazení i multispektrálního nemáte problém detekovat u obyčejného RGB snímku, kde může dojít k erozi kvůli
špatnému scházení plodin. Například tohle byla situace, kdy nevzešla řepka, plus na pozemku se objevil hraboš a teď máte holou půdu, kde může dojít ke vzniku eroze. Vy jste se na to měli nějakým způsobem připravit, provést nějaké opatření nebo uvažovat o tom, jestli pozemek nerozdělíte a z části tu špatnou plodinu nezapravíte a nezasejete něco nového. Ten monitoring půdy, to jsou informace, které podle mě bez využití technologií dálkového průzkumu mít nebudete. Tento systém LandViewer je zdarma. Kdokoliv z vás si ho může otevřít, dá si do vyhledávače do Google LandViewer, podívá se a může hledat různé snímky až do 10 scenérií denně zadarmo. Pokud chceme kombinovat monitoring půdy, polohopis, výškopis, spolu s dalšími informacemi, je dobré použít drony. Toto je příklad pozemku, je to kousek od Buchlovských kopců, od Uherského Hradiště, a je to ukázka toho, jak striptilová technologie dopadla po ataku hrabošem polním. Na tomto pozemku už jenom pouhým okem je vidět, že pokud byste tady jarní aplikaci damu dělali paušálně, tak 30% toho damu prostě vyhodíte. Protože ho aplikujete na holé půdy, na holou půdu, nebo byste aplikovali bor, nebo nějaký pevný dusík a podobně. Další informaci, které v rámci toho jednoho náletu máte, je ten výškopis. Ten agronom může vidět, že se jedná o extrémně členitý pozemek, a pokud by tam nebylo napadení tím hrabošem, tak může i pozorovat ten vývoj plodin s ohledem na nadmořskou výšku. A může se pak bavit o tom, jestli v budoucnu s přibývající nadmořskou výškou nedá větší výsevek, nebo naopak ten výsevek nesníží a podobně. Protože v tomhle případě ta nadmořská výška toho pozemku bude korespondovat i s výnosovým potenciálem a s produkčními zóny daného pozemku. Pokud se podíváme vůbec na lokálně cílené hospodaření, na precizní zemědělství, získá nějaké půdní heterogenity, heterogenity porostu, jeho proměnlivosti, tak v posledních letech jsme svědky nových technologií. Pásové zpracování půdy, dostává se k nám no-till, dostávají se k nám různé technologie zakládání porostu. A s tím přichází nové výzvy. Toto je strip-till soji, vidíme, že soja je krásně vyřádkována, není tam žádný problém, zůstaly tam nějaké poskyzňové zbytky před plodiny nebo mezi plodiny. A když se podíváme na multispektrální snímek, tak vidíme rostliny plevele. A v minulosti, kdyby ta soja byla seta klasickým nějakým obilnářským secím strojem, tak bychom paušálně všude aplikovali herbicid, nějakým způsobem prováděli paušální zásahy. Teďka, pokud tady máte pevnou vzdálenost, dejme tomu 45-50 cm, tak nemáte problém si říct přece cokoliv jiného, než je v tomto řádku je plevelná rostlina. V jednodušším případě si nachystáte aplikační mapu s nějakou buffer zónou, čili postemergentně samozřejmě zasáhnete i tu rostlinu soji nebo jinou plodinu, ale daleko menší plochu než paušálně, nebo půjdete o kus dál, a to je, že si nachystáte postřikovač pro aplikaci pouze herbicidu do těch jednotlivých nespracovaných meziřádků té hlavní plodiny. Abyste se k tomu dostali, tak samozřejmě si musíte pořídit nějaké drony. Už tady byla diskuze o tom, že v dnešní době koupit si dron není nic těžkého. Tady vlevo to je Phantom. Tento dron ze vším všudy stál přibližně 4 300 000 v roce 2020-2021. Tady vpravo je Mavic 3M, ten bez DPH, v nějaké základní sadě stojí 120 000. Tento dron na jednu baterii udělá 30 hektarů, tento dron udělá stěží 20 ve stejné výšce. Evoluce. Kdokoliv se může pořídit, složí základní zkoušky, prostuduje si legislativu, může lítat a už během první sezóny na těchto cílených zásazích se mu ta investice vrátí. Poměrně dobře vyzkoušeno, ilustroval to i docent Lukas. Pokud se podíváme na to nejdůležitější z těch lokálně cílených zásahů, je to aplikace přípravku na ochranu rostlin herbicidu. Toto je pozemek, kde byla ta soja jako hlavní plodina. Preemergentně jsme provedli základní nálet, tady vidíte RGB snímek, fotomozaiku, ortofoto, postavenou v programu PixWordy. Standardně byste aplikovali 160 litrů postřikové jichy paušálně na celý pozemek. Což jako samozřejmě chápu nějaké řešení. Pokud jste schopni detekovat ty jednotlivé plevelné rostliny, ještě si kolem nich uděláte nějakou ochrannou zónu, abyste měli jistotu, že ji trefíte, celou tu aplikační mapu si rozdělíte podle záběru postřikovače 4 metry, 6 metrů, 10, 15, 20, podle toho, jak váš postřikovač funguje. Vytvoříte si nějakou aplikační mapu, kterou vy následně nahrajete do svého postřikovače, tak v tu chvíli ta potenciální úspora postřiku na tomto pozemku je minimálně 40%. To je celé ale důležitější. Bavíme se o 40% ze 160 litrů vody, které byste vezli na každý hektar. Bavíme se o úspoře dopravy vody na ten pozemek,
dopravy toho postřiku nebo už smíchané postřikové jichy závisí na tom, jak to máte nastaveno. Bavíme se o úspoře času. Pokud máte postřikovač, který má aspoň 10 000 litrů nádrž, nebo má nějakou možnost další, že blízko střediska, tak on ani nepotřebuje toho dalšího kolegu, který mu vozí vodu. On si nabere tu vodu, namíchá si postřik a na tu jednu nádrž udělá celý ten pozemek, který má 25 hektarů, no protože nedělá všude 160 litrů, ale udělá je pouze na 40% výměry a podobně. To je nějaká vize, ze kterou podle mě stojí za to pracovat a určitě má potenciál do budoucna. Ekonomicky, environmentální, neaplikujete herbicid, chemickou látku tam, kde nic není, to není nutné. Nezatěžujete půdu, půdní mikroorganismy, půdní prostředí a další věci. Tady vám to trochu ujelo. Tak zpět. Tak, takhle by to mělo vypadat v realitě. Je to náš postříkovač John Deere ze společnosti Aerofarms Agro B. Dlouhodobě v této oblasti spolupracujeme s společností Strom Praha. A toto je ukázka toho, jak se jednotlivé technologie precizní zeměsí mají kombinovat. V tomto podniku všechny stroje jezdí v systému CTF. Určujícím strojem pro CTF je v tomto případě postřikovač, protože od něho se pak odvíjí secí stroje, zakládání porostu, kolejových řádků a hlavně jde o to, když plánujete linie pojezdu, aby ten postřikovač se vždycky vyhl překážkám. Takže když si naplánujete tak, že tam nebudou překážky, tak opak je velká šance, ty další stroje se tam vejdou také do té naplánované sítě pojezdu. Dále, kolega, operátor stroje dojede na pozemek, tím, že všechny stroje jsou vybavené systémem John Deere Green Star 4 a výše, včetně rádiového korekčního signálu RTK, přijímače GNS, tak než přijede k tomu pozemku, tak přesplánovač práce má zadané zakázky. A když na tom pozemku, to už jsem ty zakázky načítají. Nehrozí tedy to, že si splete dávku, že místo 160 litrů aplikuje 200, že místo 200 aplikuje třeba 150 podobně. Nemůže se stát to, že vede na cizí pozemek, anebo naaplikuje fungující v tomto případě na jiné pole, jinou plodinu, protože je omezen hranicema a ty hranice pozemku jsou vymezeny za využití vozítka John Deere Gator a opět zaměřený v RTK systému s přesností do 2 cm jako takových. To je to omezení nějaké lidské chyby, ale hlavně maximálního využití dostupných podkladových dat. Tak to vypadá ten pozemek, který jsem vám ukazoval. Vidíte nějaký plán, dávku postřiku a vpravo vidíte, jak ten postřik byl realizován. Samozřejmě jsou tam oblasti, postřikovač se rozjíždí, on musí nabrat nějakou rychlost, čerpadlo se zapne, aplikuje, čili to jsou ty úseky, kde on buď překročí, anebo nedodrží tu dávku. Pokud se podíváte vpravo, tak vidíte, že plánovaná dávka byla 100 litrů postřikové jichy a 70-80 pozemků je mezi 94-109% v rámci nějaké statistické chyby, tak více ten postřikovač i v členitém terénu pracoval velice přesně a byl schopen cíleně aplikovat podle té předpisové mapy, bez toho, aby došlo dalším problémům. Obrovská výhoda tohle systému má John Deere kontroly práce, když vás někdo obviní z kontrolního orgánu, nebo máte nějaký spor s někým, že jste aplikovali nějaký přípravek někde, jste schopni mu poskytnout aplikační mapu s přesností v řádu centimetrů a dokázat, že ten postřikovač se pohyboval pouze po tomto pozemku, někde jinde. Ty data o poloze toho postřikovače jsou uloženy v tom systému Manchon, kde my je nemáme šanci ovlivnit. Jakmile se tam nasynchronizují, načtou, my je nemůžeme změnit, takže z naší strany je to poměrně docela důležitý důkaz. To je jenom vyčísleno to, co jsem řekl. Plánovali jsme nějakou dávku herbicidu, sledovali jsme tlaky na tryskách, jak postřikovač byl schopen se vypořádat s členitým terénem a víceméně jsme si spočítali nějaký vážený průměr těch jednotlivých aplikačních dávek a došli jsme k tomu, že průměrná dávka byla 140,61, plánovaná dávka byla 100 litrů postřiku, takže ta odchylka je 4,6 litrů do 5 litrů postřikové jichy, což je de facto můžeme říct nic a nám to potvrdilo, že ty postřikovače John Deere jsou schopni cíleně aplikovat a jako jediný postřikovači v České republice zvládají nulovou dávku. Z mé zkušenosti, co jsem otestoval poměrně dost značek postřikovačů, pouze John Deere zvládne udělat aplikační mapu, kde je 0 a 160 nebo 200 litrů. Jiné postřikovače s tím mají obrovské problémy. Nemluví o tom, že pak nemáte záznam o té aplikaci. Tak a závěrem se dostal k tomu, co teďka je asi velké téma, hlavně na Moravě. Je to využívání technologií dálkového průzkumu k hodnocení tomu, co vám zůstalo po zimě na pozemku, jak tam se působily hraboše, případně jak se tam projevily nějaké choroby. Základní věc, kterou většina lidí zná, pracujeme s nějakými vegetačními indexy. Vegetační index, v tomto případě NDVI, vám ukazuje v čase
proporcionálně, kolik máte nějaké hmoty biomasy na pozemku. Čím je tam více biomasy, tím ten porost má odlišnou odrazivost, nějaká absorce a odraz záření, které vysává buď družice nebo nějaká multispektrální kamera. Vy jste ta schopni evokovat podle hodnoty toho vegetačního indexu, kdy je vrchol vegetace, kdy ta vegetace dozraje, to znamená, že nemá žádné rostlinné buňky zabarvené do zelena, chlorofilem A, chlorofilem B a podobně, nebo naopak, kdy tam ta vegetace není a to záření vlastně pohlcuje půda. To je pro mě důležitá pomůcka pro nás, protože právě za využití buď družic, v tomto případě družic Sentinel, případně dalších, jsme schopni dělat široký průzkum všech pozemků, na kterých realizujeme polní experimenty, případně které hospodaříme, a zjišťovat, jaké tam bylo zastoupení vegetace, co se tam dělo, nebo využít dálkový průzkum země. Jak jsem říkal, využíváme systém Prefarm, v tom systému Prefarm máme poměrně dost satelitních dat a dlouho nám vrtalo v hlavě, když hnojíme variabilně, nebo cíleně pšenici, řepku, znamená, že například aplikujeme největší množství dusíku do oblasti, kde víme, že je největší úrodnost, kde je největší hmota biomasy, jestli by nestálo za to podle toho aplikovat třeba i růstové regulátory. Tak v tomto případě u řepky jsme si připravili aplikační mapu, kde jsme určili místa na pozemku, kde je nejvíce biomasy, nejvyšší dávka regulátoru, naopak kde je méně, nižší dávka. Naším cílem bylo, abychom ty slabší porosty z důvodu písčitého terénu, dejme tomu nějakých dalších jevů, nestresovali a nějakým způsobem nepřipravili o živiny. Na základě toho jsme připravili aplikační mapy, otestovali jsme je a poměrně bez problémů fungovaly. Samozřejmě je otázka velikost toho pozemku, kvalita toho snímku a podobně. Pak jsme zkoušeli i aplikaci růstového regulátoru na základě průzkumu za využití dronu. Vybrali jsme několik pozemků, provedli jsme klasický nálet, sestavili jsme si ortofotomozaiku, vypočítali několik vegetačních indexů a určili jsme, kde na pozemku je porost nejhustší, kde je nejvíce biomasy, nejvyšší hodnota vegetačního indexu. A naopak jsme určili, kde ty jednotlivé části pozemku jsou slabší, kde dochází k nějakému odumírání rostlin nebo tam došlo nějakému jinému problému. Podle toho se pak aplikoval růstový regulátor a následně se porovná ta aplikace s výnosovou mapou a nezjistili jsme žádný vliv na výnos plodiny jako takové. V neposlední řadě dálkový průzkum, ať už z dronu nebo ze satelitu, je pro vás výborná pomůcka pro cílenou aplikaci hnojiv. Pokud vím, že tady není porost, satelitní snímek mi jasně ukazuje, že tady není porost, tak tam prostě nebudu nic aplikovat. Už jenom tímto rozhodnutím snížím svoji ztrátu. Proč? Jestli jsem tady plánoval nahané 5 tun řepky ozimé a ten porost je z půlky konzumován hrabošem nebo nějak jinak poškozen, tak už jsem ve ztrátě, dejme tomu 30-40%. Pokud bych tam naaplikoval výživu jako do zdravého porostu na ostatní části, kde je zapojený porost, tak tam přicházím a tu ztrátu prostě prohlubuju dál a dál. Tady pak vypadá aplikační mapa, kde se dá pracovat s těma dávkama jako takovýma. No a závěrem to, co nás trápí poměrně dost, je to hraboš polní poslední několik let a samozřejmě i diskuze s kontrolními orgány, jakým způsobem doložit, že opravdu ten hraboš řádí na tom pozemku. Za nás jsou to data z dronu. Tady vidíte ortofotomozaiku, tady je krásně vidět, jak hraboš pracuje. Samozřejmě vidíte i kolejové řádky. Multispektrální snímek, kde vidíte červeně plochy bez porostu, ty odstíny modré až zelené, to je porost zapojený v různých fázích a kontrastně vyjádřeno, kde ten hraboš se vyskytoval, jak působil. Od té výměry, kterou vy spočítáte, kolik je poškozeno na tom pozemku, musíte odečíst výměru kolejových řádků. Pokud používáte CTF, Controlled Traffic Farming, nebo máte ustálený systém pojezdu a tvar pozemku, tak víceméně si můžete spočítat nějaký koeficient pro váš pozemek, průměrný z 5-6 pozemků, a pak třeba zjistíte, že ty kolejové řádky představují v průměru 5% vaší plochy, nebo 10, nebo 15, použijte to dále. Testovali jsme i využití satelitních snímků, asi se to neukážu, nedostanu se k tomu, bohužel, a došli jsme k podobným závěrům. Děkuji za vaši pozornost. Tak děkuji Jakubovi za vynikající prezentaci. Je nějaký, prosím, dotaz teďka? Jakube, ještě neodcházej možná. Je k tomuto nějaký dotaz? Pokud ne, tak já bych přišel k dalšímu řečníkovi a tím je pan Jindřich Šmégr,
který zde bude vystupovat za SIUS a téma prezentace nechám představení na vás. Tak je přeji dobrý den, byl jsem požádán, abych ukázal páskový aplikace, cílený aplikace, který provádíme u nás na farmě. Statek Bureš vlastně mezi Ziskomítem a Litomyšlí. Zvu vás, pravidelně pořádáme dny otevřených dveří demofarmy. Je tam možný vidět to, co děláme, včetně toho, co jsme si ověřili v projektu Vysokomítské synklinály a vlastně ve spolupráci se spolkem SIUS vlastně technologie, který vlastně s ostatníma zemědělcema ze spolku ověřujeme. První co to, tak letos to teda není úplně díky změnám, které nám udělali v Bruselu, takže nám odpustili povinné ozelenění, takže vlastně máme odzkoušený kolejový meziřádky, tam vlastně je cíleně naseto směs kytek, které jsou pro přírodu. Je to uznaná technologie, která je možná používat. Doporučuji vám, abyste se o to nějakým způsobem zajímali, protože v příštím roce pravděpodobně to odpuštění nebude, až proběhnou volby, nebo po proběhlých volbách, takže je tady vlastně pruh v porostu, kde jezdí postřikováč a vlastně o šíře 3 metrů. Okolo kukuřice je vlastně průžek, který je čistý, kde je vlastně ošetřený herbicidně. Krajové řádky jsou zahuštěny díky vlastně nastavení sečky, kde je možný zvýšit výsevek o několik procent a využít krajového efektu. Je to vhodný vlastně pak i pro farmy, které vlastně nemají možnost se dobavit samochodnýma postřikovačema. Tady v tom případě je možný taženým postřikovačem jak v kukuřici, v řepce, v máku, tak, aby nebyl poškozený porost té plodiny a využít jej ten daný pruh. Takhle to pak vypadá vlastně to zadané vlastně v aplikačních mapách. Tady už je vlastně vidět stroj, kdy jsme seli. Zas podle aplikační mapy to bylo zadaný, zase ty řádky, vlastně ty, které jsou pod traktorem, nebyly setý a ty, co jsou okolo, první a druhý řádek byl navýšený výsevek. Takhle to vypadalo vlastně, když už to bylo hotové. Při setí kukuřice vlastně byl i využitý pásková aplikace herbicidu, meziřádek byl plečkovaný. Při plečkování tam byl dodaný vlastně bakterie a půdní fungicid. Co používáme vlastně postřikovač Coridan Titra, kde vlastně je možný vlastně si to zadat, vypínání po tryskách. Zkušenost je taková, že vlastně i v těch kolových řádkách je potřeba dát krajovou trysku, tak aby vlastně ta dávka byla zachovaná. To jsme si ověřili v loňském nebo v předchozích letech. Ozkoušeli jsme si vlastně i to je další možnost, o který se jí bavilo. Tady s tím postřikovačem jsme dělali i bodovou aplikaci na ječmeny jarním, na oves luchý. Další technologie na ty páskové aplikace. Tady vlastně byl zase ta na podzim mezi plodina svazenka a jetel plazivý. V místě, kde je vlastně ten průh vymrzlé svazenky, na jaře byl provedený striptil a do toho vlastně pak byla zase ta kukuřice.
výsevek té svazenky byl 3 kg na hektar a do mizřádku ten je plazivý. Vlastně tam, kde je ten jitel plazivý, měl by pomoct v tom, že potlačí plevele, který vlastně by jsme pak nemuseli aplikovat další herbicid, a herbicid vlastně jsme aplikovali pouze v tom 30 cm pásku, kde se seje kukuřice. Tady je teda vidět, co jsme si ozkoušeli vlastně při striptilu, zónovou aplikaci hnojiv a kudy jsou vlastně dráhy vsakování vody. Tady vlastně je vidět, kde byl udělaný na podzim striptil, uložený hnojivo, a tady v těch místech zhruba těch 15 cm na každou stranu toho řádku, té kukuřice, byl aplikovaný amfos, tak, aby jsme stimulovali tu kytku kukuřice, nebo kořeny kukuřice, aby rostly prioritně do hloubky a snažili se dostat k tomu, k té hlavní dávce fosforu, tak, aby když přijde příslušek, tak už aby tam nedocházelo ke stresu a vlastně nesnižoval se výnos. Takhle jsme to s Milanem Kraulíkovým vlastně z ČZ-u dělali, vlastně dal se rámeček, zalilo se to modrým barvivem potravinářským, a vlastně tady je vidět vlastně, jak prioritně ty kořeny kukuřice rostou za tím fosforem, a jak má kukuřice vlastně několik druhů kořenů, tak jak každý si rost tam, kde měl. Tady vlastně dole bylo startovací hnojivo kosivu a tady vlastně dole byl uložený stimulační vlastně podpatový hnojivo zhruba v těch 10 cm hloubky. Říká se, že vlastně kořeny cítí ten fosfor do 15 cm, čiže tady to splňuje. Tady vlastně první, co to jen taková ochutnávka pro tu kukuřici, ty 3 kila na hektar pomohly při tom základním, při tom setí. Tady vlastně jsme stimulovali kořeny, aby rostly dolů, do hloubky, za vodou, a vlastně dole zásoba fosforu, vlastně, která vydržela až vlastně do sklizně. Tady vlastně při plečkování zkoušíme těch víc způsobů. Tady vlastně s docentem Brantem z ČZ-u jsme zkoušeli vlastně aplikaci hnojiva vedle řádku při plečkování. Tady vlastně byla varianta pevného hnojiva. Tady vlastně bylo při hnojení tekutého, tady ty radličky. No, tak jak to probíhalo videem, že vlastně i navádění pomocí kamery velmi dobře funguje. Co jsme zkoušeli, vlastně už to už je teda dřív, ze zadního zásobníku vlastně jsme přisejváme jílek svíkví jako podsevovou směs a z čelního zásobníku při hnojení dusíkem letkem. Pak to vlastně vypadá takhle, že vlastně jsou vyvedený hadice vlastně z té pneumatické sečky vedle přímo do řádku, a rozptyl těch hnojiv je zhruba okolo toho řádku na každou stranu těch 15, maximálně 20 cm. Takže pokud to tak kukuřice, pokud v tom striptilovým způsobu spadořování nemá ty kořeny, které jsou vprostřed, jako v tom meziřádku, tak je hnojená pouze kukuřice, a při tom setí té podsevové směsi není to, aby jsme hnojili tu podsevovou směs, ta se o sebe musí svýma komponentama postarat sama a prioritně vyhnojit tu kukuřici. Tady vlastně pásková aplikace při setí
cukrový řepy. V tuhle tu chvíli nesejeme konvízo řepu, takže tady je vidět pásková aplikace metamitronu při setí, tak aby vlastně při následném plečkování a té jedničce aplikaci ty plevele nebyly přerostlý a fungovalo vlastně, aby jsme ten porost dokázali udržet čistý i při snížených vstupech chemie. Tady vlastně je vidět ten pásek, nebo ten dvouletý leguminozový pruh v tom kolovém řádku a tady vlastně vidět striptilový řádky pro kukuřici. S tím, že jak už jsem říkal, první řádek zvýšený výsevek o 15%, druhý řádek o 5%, plus tam je výhoda toho, že i cukrový řepy sejeme po kukuřici a v tom ten první řádek, která má o 15% zvětšený výsevek kukuřice a druhý o 5%, tak aby vlastně ty kytky si vlastně využili ten prostor i částečně z toho meziřádku a vzali si z toho, co potřebujou. Meziřádek je mulčovaný a pravidelně nějakým způsobem sekaný. Máme ho i jako taková zajímavost, máme nějaký mastný skot a pokud je sucho nebo nějaký problém s krmivou základnou, tak v těch letech vlastně to i sklízíme samozvířacím vozem a pro zelený příkrmový krmení. Tady je vlastně co to, tak předpisová mapa, jakým způsobem takhle vypadá, plus ta mapa je možná vlastně i použít pro zákres LPISu. Vznikne nám tam vlastně tím, že to je takhle propojený, několik pozemků, které jsou rozdělené v tomto případě do jednoho hektaru velikosti, což po nás teďka nějakým způsobem veřejnost chce. Je to rozčleněný, plus tady se to nezdá z té fotky, ale je to vlastně kopec, takže vlastně funguje to i jako protierozní bariéra. Tady vlastně fotka ze setí řepek, zás vlastně rotační vrány 3-metrový, pásková aplikace, tady vlastně je vidět ty pásky, kde to bylo. Kde to je aplikovaný ten herbicid, meziřádek jsou pomocné plodiny zasetý, takže vlastně tady hlavní zásobník se je pomocné plodiny, tady takhle zatím je vidět druhý zásobník, který vlastně seje řepku a vepředu je front tank, který vlastně je využitý, že je aplikovaný herbicid s dusíkatým hnojivem na řádek řepky. Z dalších těch páskových aplikací nebo cílených aplikací je pšenice ozima s rechem nebo v tomto případě s peluškou. Jeden zásobník vlastně je na tu pelušku, druhý na pšenici. Pšenice vlastně po 25 cm. V meziřádku je peluška, která nám pomůže prokořenit a funguje i jako zdroj levného dusíku pro vyživení půdy. Dokážeme vlastně, co to nebo je to ověřený, standardní, vlastně dokážeme se dostat na nějaký cílený stav nějak 650 stebel na metr čtvereční a výnosově se v dobrých letech pohybovat i na standardu 9 až 10 tun po hektaru ty pšenice. Takhle vlastně to vypadá stav porostu na podzim. Zhruba na jaře, když se všechno daří, tak vybírám odnoživou odrůdu klasovou, kde vlastně máme zhruba 6 odnoží na seme, jako na to jedno semínko, na tu jednu rostlinu
a na jaře vlastně už tu kytku spíš stimulujeme, aby neodnožovala a spíš se snažila udělat velmi dobrý klasy. Tady vlastně vidíte mezi řádek stoupil už po. Tady je vlastně vidět, jak velmi dobře vlastně ta peluška prokořenuje, pomáhá vlastně napravovat tu tužený vrstvy a tak dále. Aha. Tak a tady vlastně co to jsou fotky, vlastně jak jsem uváděl, to, co ověřujeme u, nebo co se zkoušeli u ostatních zemědělců zapojených v Siuzu nebo v té vysokomické synklinále. Takže to je za mě teďka asi všechno. Kdo má nějaký dotazy, sem s nima, nebo jestli pak až při celkových dotazech, diskuzi. Tak já děkuji panu Šmégrovi za prezentaci výsledku zavádění postupů v jejich podniku. Je nějaký dotaz teďka k této proběhlé části? Máme docela rozumný čas. Tak můžeme to využít tedy na tu poslední prezentaci, o kterou bych poprosil pana inženýra Čejku ze zemědělského družstva Dolní Újezd. Tak ještě chvíli vyřešíme ty technické problémy. Tady jste možná viděli velice pěkný příklad toho, že precizní zemědělství není jenom otázka těch aplikací, není to jenom otázka vlastně variabilního přístupu, je to záležitost i vlastně jak ozeleňovat plochy, jak využívat intercroppingu, jak využívat smíšených kultur a to také do toho spadá. Jenom to není úplně vždy jako na tom prvním místě, ale samozřejmě i toto je možné. Dobrý den, omlouváme se za komplikace, ale byla jiná prezentace na zítřejší témata, takže za každou chvilkou to bude staženo. Já teda jenom v rychlosti, bylo zmíněno zemědělské družstvo Dolní Újezd, hospodaříme na Svitavsku, máme přibližně 9,5 tisíce hektarů, z toho je 8400 hektarů orné půdy a snažíme se novými přístupy nějakým způsobem ukázat i lepší PR toho zemědělství, aby ta veřejnost laická věděla o tom, že nejenom chemií a hnojivama jsme schopni vyprodukovat velké množství produkce. Jo, takže to je hezký obrázek z naší lokality, jak to u nás vypadá. Tady ten podnik, jak jsem zmiňoval, vidíte náš osevní postup, rozřezáno všechno na 30 hektarů samozřejmě, aby jsme plnili legislativu. Pěstujeme velkým množství pšenici, to červený, žlutý je ječmen, pak jsou to písniny, zelený plochy, fialová je například mák. Jo, vidíte, máme nějaký 2000 kusů dojnic, z toho dohromady 4,5 tisíce skotu, takže děláme ve velkém i živočišnou výrobu a to nám tím způsobem nám to i dovoluje výrazně snížit ty spotřeby přípravků na ochranu rostlin. Tohle to je z roku 2021, jestli se nepletu, kdy ještě jsme nepoužívali všechny ty chlonglie, které používáme teďkom, ale už v tu dobu jsme byli, když se podíváte na ten graf, jestli budu umět ukazovat, tady to vlevo nahoře, známý graf 1,9 je Česká republika, my máme spotřeby 1,07 kg účinné látky na hektar. Jo? A je to způsobeno primárně tím, že máme široký osevní postup a že máme velké zastoupení živočišné, to znamená krmné plodiny, kam ty přípravky vstupují minimálně. Jo, tady vidíte i Českou republiku, která je můžu říct úplně na prvním místě v tom snižování přípravků v porovnání od roku 2011 do roku 2020. Je to ze Eurostatu, což znamená, že to je snad relevantní. A teď už k těm cíleným aplikacím, co se dělá u nás. Bylo ukázáno ohromné množství ukázek dat od předřečníků. Já tady ukážu ty praktické věci. Tady jsou kamery, které máme na ramenech postřikovače. Těch kamer tam je 6, to znamená 36 metrů. 6 metrů je jedna sekce. Tady vidíte pozemek pšenice, který jsme na podzim neošetřili herbicidně. Bylo to plečkováno rotačními plečkami. Na jaře proběhla
proběhla aplikace Kejdy do porostu. Opět to bylo polozapraveno rotačními plečkami a pak tam proběhla aplikace herbicidu a tady vidíte 37% byla úspora. To znamená to zelený, ty zelený fleky, co tady jsou, tak ten herbicid nebyl aplikován a ty žlutý a červený aplikován byl. Ty kamery mají algoritmy, mají velké množství plevelů, je to rozpoznávání zelená v zeleným. Jo? Oni rozpoznají kulturní plodinu versus plevele. Ale jakmile zjistí nebo vypočtou ty algoritmy, že těch plevelů je víc jak 5%, tak se spouští dávkování a spouští se aplikace. Jo? Takže tady vidíte dvakrát plečkováno, jednou podzim, jednou jaro a zonální aplikací jsme ušetřili 37, takže 63%. Dostanu se dál. Jedna možnost teda ty kamery na těch ramenech, což je jednodušší pro obsluhu, ale k té úspoře se nedosáhne takový vysoký. Když jsme viděli ty snímky z těch dronů, to vyhodnocení, tady vidíte něco podobného u nás, ten pravý spodní snímek, co bylo vydetekováno dronem, takhle to vypadalo ten levej horní, on to nějak nereaguje úplně na mě, ten levej horní snímek, je to pšenice před dozrávání, kdy pšenice je žlutá a plevele tam jsou zelený, pcháče, respektive ještě pír tam byl. My jsme vlastně vyzónovali ty místa, kde by měla proběhnout aplikace, bylo to se společností Bayer zpracováváno. A tady vidíte v tomto případě úspora 85% přípravků. Tady byl problém ten, že my jsme na ty plevele nejsme docílili přenosu dat mezi počítačem a terminálem, tak nám to chvíli trvalo. My jsme to prováděli až po sklizni, to znamená, my jsme nejdřív tu pšenici sklidili, pak nám tam vzrostl výdrol, vzrostly nám tam plevele a na tyhle ty plevele my jsme se už teda snažili potom cílit. Bylo to dobrý, ale samozřejmě při sklizni jsme rozvířili metačema velké množství plevelů do okolí a byl tam vedlejší efekt dalších nových plevelů. Tady vidíte přímo, jak probíhá aplikace. Je to postřikovač, který má ovládání po tryskách, kde je kolo pcháčů, tak tam to spíná. Přesně to kopírovalo ty snímky, které byly dodány po tom vyhodnocení. Takhle to vypadalo po 14 dnech. První odchází výdrolový ječmen, ty pcháče žloutnou. Nemám tady snímek teda po měsíci, jo. Ty pcháče byly totálně hnědý, byly odejtý, ale tím, jak to bylo aplikováno až po vzejítí těch výdrolů a pcháčů, tak samozřejmě my jsme nemohli zacílit na ty pcháče, které tam byly rozmetány při sklizni. Jo. To se projevilo v následném roce, protože na tomhle pozemku jsme pěstovali cukrovou řepu a tady vidíte, jestli to budu schopný ukázat, ty černé fleky jsou aplikace glyfosátu na podzim před setím cukrové řepy. Ty bílé tečky, co tam jsou, tak jsou pcháče už v cukrové řepě. Je to nasnímáno už cukrová řepa, kdy nebyla v děložních lístkách a ty pcháče už měly 5 cm, tak jsme to nalítali Mavicem 3, tady vidíte, multispektrálem z nějakých 60 nebo 70 metrů, 25 hektarů nasnímáno za 25 minut, řeknu, a vyhodnotili jsme potom mapu, kde z těch 25 hektarů jsme naaplikovali 1,5 hektaru. Takže výrazná úspora. Není to jenom úspora přípravku, klopiralid v tomto případě byl aplikován, kde jsme ušetřili peníze, ale primárně nepůsobili jsme fitotoxicky na tu plodinu cukrové řepy, protože kdybychom aplikovali celý porost, tak ty zbytkový plochy, kde ten pcháč není, za prvý promarníme ty vložené peníze toho přípravku a ještě si stresujeme porost cukrové řepy. Jedna poučka pro nás, protože jsou to věci, s kterými začínáme, si co děláme už třetím rokem, tyhle ty nějaké variabilní a zónové aplikace, ale pořád se člověk učí tohoto, ne jak předřečník, my používáme konvízovou řepu a proběhlo to před tím prvním aplikací toho konvíza a to byla trochu chyba, protože my tím, že jsme aplikovali ten klopiralid před tím konvízem, tak my jsme vlastně zamezili příjmu
toho herbicidu konvíza potom při té plošní aplikaci v cukrové řepě a následně ty rostliny pcháče, které byly retardované, pozastavené, tak nepřijímaly tu účinnou látku. Jo. To znamená, ty pcháče se nám tam potom ne ve velkým neplodili, nebyly z toho semena, ale rostly tam dál na neštěstí. Jo. Takže příště poučení pro nás je takový, že nejdřív odjet konvízo a potom doladit to klopiralidem jenom cíleně na ty rostliny. Jo. Ale říkám, je to každý rok je prostě nějakým způsobem poučka pro nás. To je další případ. Další případ tohoto je porost plocha maku jarního, kdy jsme měli při vzcházení velké množství píru, byl tam výdrolový předplodina, byl ječmen, takže výdrolový ječmen tam byl ještě a potřebovali jsme na to zasáhnout graminicidem. Nechtěli jsme ošetřovat celou plochu, protože by to nemělo smysl. Tohle to byl případ, že jsem nasnímal, odjížděl jsem na víkend pryč, takže v pátek odpoledne jsem nasnímal pozemek, věděl jsem, že pojedu 2 hodiny na Moravu, tak jsem to vzal do auta, ty pozemky jsem během těch 2 hodin, byly to 2 pozemky, takže 60 hektarů, tak jsem složil a po hodině práce, nebo ani ne, po hodině práce jsem potom byl schopný odeslat to do terminálu a on v sobotu ráno naaplikoval graminicid přímo na ty plochy. Přidali jsme tam nějaký buffer, abychom docílili toho 100% pokrytí těch plevelů. Jo, takže tady v tom případě 30 hektarů a aplikovaná plocha byla 9 hektarů, takže více jak 60% byla úspora přípravku. Tohle je zajímavá ukázka. To je porost. Porost řepky ozimé, v loni na podzim a my jsme, nebo viděl jsem, že tam jsou místa, která jsou stresována. Ta řepka tam nerostla. Bylo to způsobené jednak tím podzimem, který u nás byl září relativně suchý, takže ty řepky nechtěly růst, které později vzcházely a ještě k tomu tam byl ohromný nálet řepčíků, takže ty červené fleky, co tady vidíte vpravo takhle, ty červené fleky, tam ty řepky byly malý a totálně požraní od řepčíků. Takže vlastně neměl jsem čas úplně na to, abych vzal drona, protože samozřejmě jsem ho neměl u sebe, a abych to nasnímal, složil a poslal do postřikovače, protože on tam akorát přijížděl, ale ještě spolupracujeme s firmou Cultivice na nějakých možnostech zpracování dat, tak jsem si tam jenom vytvořil mapu vegetačního indexu, která zrovna byla dostupná asi týden předtím a vytvořil jsem si tam ty červené zóny, kde byla červená, tak tam jsme aplikovali a černá jsme neaplikovali. To znamená, tam, kde ten dřepčík působil ohromnou škodu na ten porost, tak tam jsme zvolili maximální dávku insekticidu, která je povolená, tak, abychom my se zbavili toho dřepčíka, aby tam dál se nerozjížděl a tím pádem jsme docílili za měsíc, prakticky ten porost byl vyrovnán. Ten dřepčík přestal škodit a ten porost dohnal ten zbytek tím, jak bylo potom lehké počasí. Jo, takže to jsou i věci, kdy to je ten rozdíl toho té zonální aplikace, kdy musí mít drona, to jsou ty plevele, které potřebují opravdu bodově lokalizovat, respektive ty zonální věci, ano, ne, stříkat, nestříkat, případně u toho insekticidu. Byly tady zmíněni hraboši před řečníkama, to je zrovna loňský rok byl u nás katastrofální. Zkoušeli jsme to likvidovat, zpracovávat, nic se nedařilo, Studox Zunor, pořád to moc nepomáhalo. Tady vidíte, to jsme nalítali někdy v prosinec, leden, porosty řepky a tady ten pozemek, ten levý pozemek 1681/3, výměra tam je 22,8 hektarů. Jak byl Jindra tady mluvil před chvílí o zelněné kolivé řádky, máme to z loňského roku, jsme taky pěstovali a pokračujeme v tom dál, protože mi to dává určitý smysl. A tady vidíte 2 hektary z toho, je ten ozelenění kolivý řádek a poškození hrabošama bylo 34%. Jo. Když si vezmeme na jaře, když vstupujeme přípravkama na ochranu rostlin, fungicidy, insekticid, výživa, hnojení, co tam je produkční, tak ta suma těch hodnot je, řeknu, se pobíhuje někde kolem nějakých 8, 9, 10 tisíc podle intenzity. A když si vezmu, že dobře, tady asi, teď někam vám ukazovat, tady, no, tady když si vezmu, že
tohoto kolo je už zaoráno, to je cca 5 hektarů. Jo? Ale ten zbytek toho porostu jsme nechali s tím, že veškeré aplikace jarní byly dělány zónově. To znamená, my šetříme v tomto případě, šetříme za to jaro 3,5 tisíce korun na hektar a to dává ten smysl, že není potřeba nějakým způsobem aplikovat tam, kde nic není. Když tam budeme mít insekticid, tak ty brouci jsou na rostlinách, ty nejsou na té holé půdě. Jo. A vice versa můžeme použít potom opačnou aplikační mapu, že vybereme si jenom ty prázdné plochy, co tam jsou, a na ty prázdné plochy můžeme aplikovat herbicid, tak abychom my zabránili tomu. Protože samozřejmě herbicid tam je z podzima v té řepce, ale pokud bychom nenaplikovali herbicid teďkom na jaře, tak při sklizni to bude mít plný plevelu a ta sklizeň bude stížená, respektive když nemáme možnost glyfosátu. Tady v pravej snímek, pravej pozemek 7,16 hektarů, prakticky poškození 0,0 nic, ale je to 12%, takže opět úspora přípravku na ochranu rostlin. Jenom, když jsme se bavili o těch dronech, ohledně ceny, kolik co stojí, máme hodně hektarů, ale v loni se nám ten dron, který jsme měli teda už od loňského roku, zaplatil během asi 80 hektarů, jo, nasnímaných, jo. Ta úspora tam je ohromná i respektive z toho, že nestresujeme zbytečně ten porost. Tady je pokračování dál, jak jsme aplikovali, tady zrovna tohleto nevím, co je, ale to bude zřejmě DASA při hnojení, tak opět není aplikováno tam, kde nic neroste, respektive je to zónová i variabilní aplikace. Tam, kde je těch rostlin míň, tak ještě tam ani tolik nemusíme hnojit, protože ten odběr tam nebude tak silný. Jo, a tohle to už je z minulého týdne, kdy jsme tam jeli s insekticidem, opět jednak variabilní nebyla aplikace, tohle to už jenom zónová aplikace a už tam je vyřízla ta plocha, kde bude zase ta kukuřice, protože tam nemělo smysl tu řepku nechávat, když tam bylo 80% plochy, více jak 80% poškozený v těchto místech. Tady byla už ukázka té fotky z předřečníka, tam jsme seli, tam nám sel právě taky opět pokus. V našem případě to je konvízová řepa, takže tam není herbicid v tomto případě, ale aplikujeme bakterie na půdu, které by měly zpřístupnit živiny, poutat živiny, tak abychom my mohli snižovat vstupy i hnojiv na pozemky. Děláme to i plošně před setím, máme 10-metrovou přípravu a při přípravě, protože ty bakterie by neměly jít na holou půdu, tak aby na to působilo UV záření, kdy je zabijí, takže máme to před soupravou a zatím je hnedka radličkový kypříč, který zapravuje ty bakterie, tím pádem jsme schopni snižovat vstupy minerálních hnojiv při zachování cukernatosti, při zachování výnosu, primárně teď to děláme u cukrové řepy. Cílené aplikace ještě jsou možné v rámci páskových aplikací, co opět zkoušíme. Když jsme vybírali před těma x lety postřikovač, tak mě vždycky přišlo divný, proč aplikujeme na celou plochu, když ty rostliny zajímají třeba u té kukuřice jenom nebo u cukrovky jenom těch pár centimetrů. Tak jsme zvolili speciální trysky. Máme teda postřikovač po 25 cm, to znamená, každá druhá tryska stříká. Ještě to jsem asi neřekl, ale u nás pěstujeme kukuřici, řepku ozimou a cukrovou řepu všechno na 50 cm. Máme na to jeden secí stroj, máme na to plečku a i ten postřikovač, který dokáže aplikovat páskově. Co bylo důležité z těch poznatků minulých, z toho technického vybavení, tak když jsme vybírali technologii, tak já jsem potřeboval to, aby ty návazné místa mezi těma sečkama jich bylo co nejmín. To znamená na těch 36 metrů, aby to bylo ideálně 12 metrů, aby tam byly pouze dvě navazující místa a v té době jsme potřebovali stroj, respektive navigaci, která to zase je tak, aby každá jízda navazovala. Jo? Takže takový to pasivní navádění, ta anténa na tom stroji, nad tou výsevní lištou a v tu chvíli, když se nám to podaří, že i ty navázání jsou přesně těch 50 cm, tak potom bez problému 36-metrový postřikovač dokáže páskově aplikovat v plném záběru těch ramen. Tady je ukázka ta tabulka, výška ramen nad porostem, respektive kolik, jakou plochu aplikujeme a vidíte tam úsporu. Ty trysky se dají ještě pootočit, tak aby vlastně ten úhel, ta plocha aplikovaná se ještě zúžila. Jo? To znamená, tím jsme právě schopni
schopni dosáhnout toho zmenšeného prostoru těch 16 cm, takže nějakých necelých 70% úspory. Když se podíváme na výšku ramen, když jsme to na tom pozemku rozjeli, tak fotka, já jsem hnedka chtěl fotit, takže to je 40 cm ještě v tuto chvíli výška, ale dostali jsme se bez problému na 25 cm. Máme postřikovač Amazone Pantera, která má pro mě výborný vedení ramen a bez problémů jsme jeli nějakých 10-11 km hodině a výška ramen byla 25 cm nad porostem. Jo, potom se dostáváme do opravdu nějakých 20 cm ošetření ty řepky. Co tady byl problém, tak když jsme to rozjížděli, tak jsme úplně nevěděli, jak se ten terminál bude chovat, tak jsme nastavili dávku, řeknu 200 litrů, a já jsem teda odjel tamtud, protože to fungovalo, všechno bylo v pohodě. A jen co jsem dojel domů, tak mě volal, že teda všechno super, naaplikoval to, ale že vyaplikoval 100% toho, co měl naplánováno. Bylo to proto, že jsme nesnížili tu dávku. Jo? Respektive my tu jíchu máme namíchanou, ale musíme, když aplikujeme, řeknu jenom 20 cm, takže nějakých 62%, tak musíme respektive snižovat dávku. Jo? Takže vlastně byla aplikovaná dvojnásobná dávka insekticidu, regulace, močoviny na list, ale ta řepka byla nádherná. 4,7 tuny z hektaru. To je super. Jo, tady byla asi ukázka toho videa. Doopravdy je to ještě teď nějakých 40-45 cm, takže to je docela rozptýlený ten obraz, ale jakmile jsme se dostali na 25 cm, pak už jsem nevytáhnul foťák, takže doopravdy jsme jeli a byly jenom ty rostliny páskově naaplikovány. Jo. A říkám, tohoto se dá právě dělat. Tady je příklad té řepky ozimí. Cukrovka je úplně stejná na 50 a kukuřice taky na 50 cm. Tady vidíte, to už není o cílený aplikaci, tohoto je takzvaná ekologie v uvozovkách. Řepka ozimá, vysetá po ječmení jarním, kdy jsme na podzim plečkovali. Tady vidíte efekt plečkování 8. září, se to bylo kolem 17. 20. srpna. Ta řepka moc nerostla, nebo respektive relativní sucho bylo v roce 22 v tom září a u nás. A my jsme to proplečkovali, proběhl tam teda graminicid, protože bylo to po ječmení a ječmen je hodně agresivní při té konkurenci z té řepky, tak jsme tam graminicid proběhl plošně, pak tam bylo plečkování toho 8. září, tady vidíte efekt, výrazný efekt toho proplečkování 13. září po 5 dnech, jak ta řepka narostla. Jo? Každý vstup, každý provzdušení půdy, tím jak máme hodně živočišné výroby, máme kejdu, digestát, tak plošně dáváme před řepku cca 20 kubických kubiků té kejdy, což znamená, je to někde kolem 100 kg dusíku v uvozovkách. Započítatelný je nějakých 60. A, takže plníme legislativu samozřejmě. A teďkom tím, že tam dostaneme vzduch, tak probudíme mineralizaci a ta řepka výrazně narůstá. Jo, tady vidíte 23. září, je to 14 dní přibližně po tom plečkování, ten porost, ty řádky na 50 cm jsou prakticky zatažený. Jo, ten efekt je ohromný. Teď nevím, jestli tady mám tady snímek ještě z jara. Na jaře proběhlo opět plečkování, nebyl tam herbicid na dvouděložné plevele žádný a tady vidíte čistý strniště. Tím, jak řepka má ohromnou konkurenční schopnost, ona na jaře rychleji růst, sice tam byly nějaký plevele spodního patra, nějaký ptačince tam byly, ale to všechno řepka potom tím svým mohutným růstem udusila, nebyl tam přístup světla, takže ty plevele ani nerostly. Takže opět řepka bez herbicidu na dvouděložené plevele a výnos na tomhle pozemku byl 4,75, takže výborný výnos. A to vám děkuji za pozornost. Tak, děkuji za prezentaci. Poprosím kolegu, aby už tady zůstal. Já teďka ten prostor na dotazy chvilku posunu, protože bych rád senka pozval všechny prezentující, takže pana Šmégra a současně Jakuba Elbla, který se nám tam zapovídal. Ano, děkuji. A teď tedy je prostor na vaše dotazy, náměty, připomínky, případně zkušenosti. Prostor je váš. Tak, ano. Dobré odpoledne. Chtěl bych se pozeptat, kdybyste každý z vás dostali třeba 1 000 000 nebo 10
investice do nějaké technologie, která je pro vás z vašeho pohledu nejlepší cena, lomeno výkon a přínos pro ekonomické zlepšení podniku. Děkuji. Asi to funguje, výborně. Teď je otázka, jestli to je opravdu o penězích. Jo? Protože když si vezmu, ne všechny farmy používají 100% těch technologií, které mají na farmách. Jo? Ale pokud bych měl teda ten milion nebo 10 milionů, tak ukazoval jsem kamery, které máme na postřikovačích, které snižují. Tam je ještě ten v úzovkách problém, spolehlivost, funkčnost a to, aby ta obsluha s tím uměla, aby to používala. Jo? Takže vždycky musíme mít kvalitní obsluhu. Tady je výhodný to z toho pohledu těch lidí, který máme. Ty obsluhy jsou, řeknu, třeba 50-60 letý, ale umějí s tím. Jo? A máme štěstí teda na univerzitu, která nám dodala dva agronomy. Takže poptáváme další určitě, protože tam to se hodí na tohoto zemědělství, ale doopravdy podle mě jsou to postřikovače, který, když budeme mít kvalitní, navigace, který musí fungovat tak, abychom byli schopni vzdáleně posílat ty data, protože nedokážu si představit, někdo jezdí pouze ve dne, někdo jezdí i v noci, tak, jak tady byl v tom minulém bloku, tady mluvili o tom, že ve 2 ráno, když mu zavolají, že obsluha něco nefunguje, volá mě taky obsluha, řeknu zrovna ta 60 letá, nejde mě to, tak říkám, tak tam zajedem. A on mi řekne, ale já jsem tady 40 km úplně jinde, tak jsem jenom vzal mobil, podíval jsem se na ten jeho displej a poradil jsem mu na dálku, jo, když se dokáže ten člověk tomu připojit. Jo. Takže rozhodně za mě postřikovač, který když bude kvalitní, bude umět po tryskách vypínat, dokáže buď to páskový aplikace, protože ty trysky po 25 cm jsou standardní, asi podle mě už tu chvíli dokážeme jak kukuřici na 75, tak případně řepku doma, nebo i cukrovka se dá řešit na 45, jo? Když jsou nějaký ty ramínka k tomu. A to si myslím, že ta úspora je nejrychlejší, nejefektivnější. Já souhlasím s tím postřikovačem, tam vlastně co to tak u nás na farmě prioritně tohleto. Do výbavy jsme letos postřikovač vlastně podtažený, aby měl řízenou nápravu naváděnou vlastně navigací a vlastně mohli jsme dělat páskovou aplikaci i staženým postřikovačem. Tady v kulár jsme to nějako teďka probírali, takže i ten tažený postřikovač, když to vezmu s traktorem, postřikovač, super navigace, tak aby ta pásková aplikace byla možná, dostanu se když hodně, tak do 5 milionů oproti samochodoj. Pokud využiju neprodukci formou kolejových meziřádků, že nemusím řešit výšku, tak ani mě ten samochod úplně pak nedává smysl. Takže kvalitní postřikovač plus asi ještě lepší, kvalitnější navigace. Za mě, kdybych měl aspoň 10 milionů, je to telematika. Terminály. Můžete mít relativně výborný postřikovač z výroby, ale i průměrný, ale pokud ten průměrný postřikovač osadíte kvalitní telematikou, zrovna jsme tam měli diskuzi s kolegy pár minut předtím, a ta telematika vám umožní cílený aplikace, kontrolu výkonu jednotlivých operací, operátorů, jestli byla dodržená rychlost a pak systém pro sběr dat. Takže to je pro mě naprosto stěžejní investice a ve chvíli, pokud víte, co ten stroj dělá, jak to dělá, můžete té obsluze pomoct na dálku, poslat zakázky data, tak se zvyšuje efektivita ty práce a i samozřejmě nějaké dodržování legislativních parametrů. Tak, jestli to panu kolegovi stačilo, taková to odpověď. Tak, nějaké další otázky? Dobrý den, já bych se chtěl zeptat ohledně té řepky, jak jste říkal, že pěstujete na 50 cm, tak jak to máte s morforegulátorem a popřípadě na podzim kolik a jaký a na jaře, jestli bych mohl takhle? Je to hodně rozdílný podle termínu výsevu, jo, a jak ten porost se chová. Jo, samozřejmě vždycky přistupujeme individuálně k těm porostům. Jo, nedá se říct, že bychom prostě nějakým výrazným způsobem šli jednou technologií, ale určitě morforegulátor minimálně jeden na podzim a opět jsme jeli i na jaře letos. Jo, protože to nám dává smysl tak, aby to navětvilo. Jo. Dobře, děkuji. My tady děláme s pomocnou plodinou, částečně tam je morforegulace udělaná
to pomocnou kytkou a je tam pak využitý ta pásková aplikace, tak aby se tam dá stáhnout ta dávka na 50%. Což pak vlastně za dobu vegetace ty řepky jsou velmi pěkný peníze. Uspořený. Ano. Dobrý den, děkuju. Já mám dva dotazy. Jeden obecnější, jestli víme, jak dneska jsou tyto technologie v České republice využívány, jak je to jakoby četný, jestli je to něco jako velmi nového, nebo už se to zavádí víc do praxe. A případně, co jsou teda ty bariéry, jakoby proč to není třeba rozšířenější, nebo jestli je to fakt jenom, jakoby, že to v rámci let naběhne. A druhá otázka, podobně jako jsem se ptal v předchozím bloku, jaká je nyní státní podpora. Zase v rámci ekoschémat se o tom diskutovalo, nakonec se to vůbec nezavedlo, tak jak by třeba taková, kromě nějaké investiční podpory, jaká státní podpora by třeba mohla fungovat? K té první otázce bych doplnil úroveň využití. Dochází k tomu, že poměrně dost lidí a subjektů tvrdí, že dělá precizní zemědělství, případně poskytuje nějaké služby v oblasti precizního zemědělství, ale otázka je ta kvalita a stupeň využití. Věřím tomu, že opravdu kvalitně zpracované technologie precizní zemědělství, možná 30-40% zemědělců maximálně. Ale věřím tomu, že z těch zemědělců, kteří se pohybují v hektarech nad 100-150 hektarů, většina už používá aspoň nějaké základy. Optimalizace tvarů, hranic pozemku, navigace, přesné setí, vypínání sekcí a prostě takový ty standardy, když už vidíte a koupíte si nějaký stroj, tak už má nějakou základní výbavu, která předpokládá precizní zemědělství, izobasový rozmetadlo a podobně. Co se týká jakoby nějakých dotací a podobně, já jsem zastáncem toho, že precizní zemědělství, nové technologie obecně, můžete mít chytrou farmu, to znamená, používáte různé technologie precizní zemědělství, ale i technologie z jiných oblastí, nejsou o tom, že to děláte proto, abyste získal dotaci, ale děláte to proto, abyste byl z environmentálního, ekonomického a organizačního hlediska úspěšný. To znamená, neporušujete zákony, chráníte životní prostředí, nechcete, aby nějaké hnojivo, nějaký postřik skončil v rybníku nebo ve vodním toku, chcete organizačně vědět, kde jsou vaše stroje, co jednotlivé lidi dělají, jako mají operátoři funkci v rámci celého toho procesu, vy jste jim poslal aplikační mapu, tak máte jistotu, že provedou nějakou aplikaci. Jo, to je strašně důležité. Pokud budou nějaké dotace na precizní zemědělství, tak sám jsem zvědav, jak bude nastaveno to síto, aby se nestalo to, že se objeví nějaké množství subjektů, které vykážou nějakou činnost, jakože to je precizní zemědělství, ale ve skutečnosti to nebude ta chytrá farma. To se já bych trochu asi bál osobně. Já možná k tomu přidám, k těm dotacím, když se to všechno nastavovalo, tak jsme se snažili přes právě spolek, který i zastupujeme tady ten SIUS, tak jsme se snažili nějakým způsobem ukázat ministerstvu, že jsou i jiný přístupy. Jo? Pokud bychom udělali nějaký ekoschémata precizně v uvozovkách, tak by ministerstvo si mohlo označit, protože to precizní zemědělství je ohromně široký záběr. Jo? A každý z těch bodů, který jsme tam uvedli, tak byly kontrolovatelný. Jo? Každý z těch bodů by mohl mít svůj koeficient, který by si ministerstvo mohlo nastavovat. Pokud chci, aby se snižovaly přípravky, dal bych si víc bodů na ty přípravky. Pokud chci snižovat hnojiva, dal by se víc bodů na hnojiva. To bylo představeno ministerstvu, aby ty zemědělci nemuseli prachbídně dávat nějaký TTPčka do úhodu a tyhle ty věci, které se dělají úplně nesmyslně, ale oni nechtěli, no. Jako schémata precizně byly o tom, že ministerstvo by průběžně a proměně vlastně podle toho, která technologie by byla zavedená, podporovala technologie, které vlastně přicházejí každý rok jako nový a nový, tak vlastně, aby se ty zaváděné technologie nějakým způsobem podpořily. Že by se nepodporovalo vlastně to železo, ale zavádění té technologie, kterou vlastně to, co byl ten původní cíl, o kterém se i 15 let mluvilo, hodně tak jako schémat, že budou zaváděny nové technologie, ať to je snižování přípravku a nechat na zemědělci, aby si vybral, jestli to chce dělat páskovým postřikem, bodovou aplikací a tak dále. A pokud daná technologie by byla zavedená nebo by se uchytila, tak řekněme třeba po 2 letech by mohla být nahrazena novou.
aby vlastně, když už je zavedená, není potřeba ji podporovat. Tak bohužel ministerstvo to pochopilo tak, že budou podporovat hnojení fosforem, protože to administrativně zvládnou. Tak možná k tomu asi nemám. Já možná to ještě doplním. My jsme se právě s kolegy potkávali při těch diskuzích, když se nastavovala ta dotační podpora. A zaprvé z mého pohledu jsem velice pozitivně vnímal, že to není jenom otázka té techniky, není to jenom podpora, jak to už tady zaznělo, do toho železa. Ostatně ten výkon je otázka, zda aplikují něco racionálně na tom hektaru a je jedno, jestli to dělám svou technikou, nebo mi to dělá soused nebo nějaký službař. Ale tam nutno říct, že to tady také zaznělo, jakýkoliv návrh okamžitě na to byl zákonitě potrestán otázkou, jak to budeme kontrolovat, jak ta kontrola vlastně může být úspěšná. A musím říct, že jsme dost jako naráželi na tu problematiku třeba evidence hnojení, že ještě donedávna rok zpátky, možná dva roky zpátky byla vedena v papírové podobě a prostě papíru se věří, ale digitálním datům nikoliv. Obojí je možné nějakým způsobem pozměnit a víme to velice dobře, ale prostě nebyl tam jaksi, nebo vždycky spíš mě připadlo, že se tam tady hledaly ty překážky na straně toho, jak tu kontrolu zavádět. Stav je tedy takový, jaký máme, že ta podpora jde alespoň do těch technologií, což si myslím, že tady díky bohu toto zůstalo. Ten fosfor asi tady nebudeme úplně zmiňovat, to není zcela pod principy precizního zemědělství a uvidíme, jak se to bude vyvíjet do budoucna. O to víc mne těší jako zástupce akademické sféry, že vlastně ten rozvoj precizního zemědělství je tady i bez nějaké masivní podpory. Dlouhou dobu jsme volali potom, aby se tady uvolnili RTK korekce, aby byly přístupnější, tak jak to mají třeba na Slovensku. To se bohužel nepodařilo, ale i přesto ten rozvoj tady je. A já se vrátím k té první otázce, ten stav toho rozšíření. Já jsem tady dopoledne v tom panelové diskuzi ukazoval výsledky šetření ÚZEJ, kde vlastně v lednu publikovali takové docela obsáhlé šetření z pohledu právě, nebo oslovovali zemědělské subjekty a ptali se jich, jak vlastně využívají jednotlivé technologie. Je tam i to zastoupení těch cílených aplikací, kde mám pocit, že 3%, nebo ta odpověď, že se to využívá na 3% půdy, zazněla v těch dotaznících. A já musím říct, že když se tady byla zmíněna různá technologická zařízení, různé vybavení a podobně. A když si vzpomenu na dobu před 10 lety, a možná nemusíme úplně tak daleko, před 5 lety, tak to, co tady kolegové ukazovali z hlediska těch malých dronů a třeba i softwaru na zpracování dat, tak pokud byste chtěli poskládat mozaiku před 8-10 lety z dronu, tak se opravdu u toho nadřete. Ty postupy byly trošku jiné, byly náročnější. Dneska je tady softwarové řešení, které rozběhnete na běžně dostupném počítači. My stále skládáme mozaiky z dronů na v podstatě pracovní stanici a pamatuju si dobu, kdy to trvalo celou noc, než se ten pozemek poskládal, to bylo velké zdržení a dneska to rozběhnete velice rychle. A je to jenom pár let. Takže já tady v tomto jsem velký optimistou, protože uvidíme, co bude za dalších pár let, ale zatím ty technologie se významně zjednodušují. A zjednodušují se tak, že možná vlastně ta dotační podpora nebude tak zapotřebí, protože ty technologie jdou tomu naproti. Nebo určitě by byla vhodná, kdyby nějaká se objevila, ale zatím to období dokážeme překlenout. Tady teďka stát mluví o tom, že teda bude podporovat pomocí PRVček, možná jako takový kacířský, v hodně podnicích ty technologie jsou už dneska a problém je v tom, jakože, aby ty zemědělci byli stimulovaní je používat. No, aby pak ředitel řekl, hele, máme tady to a to, proč to nepoužíváme. Jo? Prostě, aby když se podívá na možnost dotací, že budou ekoschémata a jsou tam nějaká paleta možností, a aby si pak s agronomem sedli a řekli, hele, co můžeme používat s těma strojema, co máme, ta možnost je a tam pak ten rozvoj těch technologií by byl, si myslím, poměrně rychlej, protože pokud ekonom nebo ředitel si k tomu s tím
mechanizátorem, agronomem sednou, tak zjistějí, že vlastně 50% těch technologií, které jsme tam uvedli v těch ekoschématech precizně, můžou používat. Nebo tady třeba v Dolním Újezdě, jaká je zkušenost? Je to i o tom plánování. Jo, pokud, jak jsem říkal, když jsme tenkrát vybírali před těma x lety, 4-5 let zpátky postříkovač, tak už jsem chtěl, aby to mělo po 25 cm trysky. Jo, zkoušeli jsme, pak jsme ty 4 roky zpátky jsme zkusili setí na 50 cm kukuřici, najednou se to osvědčilo, bylo to super, a tak už jsme věděli, kterou technologii chceme jít. Jo. A to je o tom, aby i ten zemědělec měl nějakou vizi, co může být. Jsou tady veletrhy, kdy se ukazují nějaké technologie, které existují, tak jenom potom se zamyslet nad tím, jestli doopravdy není ten způsob tam jít a pořídit si to, když už to třeba nemám. Jo. Myslím dopředu. Jakoby, chceš něco doplnit? Když tady padlo to číslo 3% cílených aplikací, tam bych jenom řekl jednu věc, že cílená aplikace není vhodná na 100% výměry zemědělské půdy. Takže máte nějaké plodiny širokořádkové, máte plodiny dělat zpracování půdy, cukrová řepa, můžete mít pre- nebo postemergentní aplikace, a pokud JTZE má aktuálně 38 000 hektarů, tak sadím svoje boty, že celé letos ten potenciál pro cílenou aplikaci byl maximálně na 1 000 hektarů. A tady šlo právě o to, že jsem se zajímal ta otázka na začátku, že ty technologie obecně, precizní zemědělství, může k ně používat až 80% farmářů od určité výměry, to víme. Ale skutečně umět použít, to bude tak třetina maximálně. A není to jenom o tom, že se správně nastaví dávka, ale prostě ty data, že se dohromady dají jako v rámci nějaké chytré farmy a budou fungovat. A k státním dotacím podle mě by byla zajímavá jedna věc, kdyby se využily technologie precizní zemědělství pro hodnocení zemědělců. Tady se bavíme o tom, že prostě někdo dělá vzorkování půdy, ví přesně, jaký má obsah organické hmoty, zásobenost živin a podobně, a může třeba zkoušet různé způsoby, pásové střídání, protivzní opatření, ale de facto je na tom úplně stejně jako zemědělec, který nic z toho nedělá, a ve své podstatě i když udělá úplně nesmyslně někde nějaký přerušovací pás, který stejně nemůže zastavit proti prostě nějaký povrchový otok vody, tak on je z oblíka, protože splnil základní opatření, ale vy můžete dělat, co chcete, pak se vám něco nepovede i v rámci té experimentální činnosti a jste na tom pokutování. Čili je to otázka bonifikace tady těch vlastně nadstavbových záležitostí a rozšířených postupů, pokročilejších postupů. Byla by to možnost určitě. Jo. Ještě bych se vrátil k těm cíleným aplikacím, k těm terminálům, k těm softwarovým řešením. Tady, jak říkáte, řeknu na 1 000 hektarech, chcete to schopni použít. My jsme oni zkoušeli s německou firmou snímat dronem, velkým dronem pozemky 1 000 hektarů pšenic, připravili nám aplikační mapy, jenomže prostě se to vleklo a nějakým způsobem naaplikovali jsme asi, řeknu, dobře, 25%, nějakých 250 hektarů. V letošním roce jsme nasnímali pozemky a najednou, boom, první pozemek, velikost toho souboru byla 300 kilobajtů, což bez problémů ten postříkovač dá. Úspora tam byla asi 3% jenom v uvozovkách. A druhý soubor měl 90 MB, to ten postříkovač nikdy nedá, nebo ten terminál. Jo. Takže je to i o tom, potom od těch software dávářů, aby ty data přišly, jak to říct, zpracovatelný těma terminálama. Jo. Tam ta velikost je nějakým způsobem limitovaná. Jo. Takže je to i o tom, aby ty vstupy do toho zemědělství od těch ajťáků byly nějakým způsobem řešitelný. Já myslím, že je škoda, že i v rámci řešení různých kalamitních stavů třeba orgány státní správy nevyužívají, máme AMS, další systémy, ale oni prostě nedokáží využít posouzení té situace. Já mám neskutečné množství dát, tady s kolegy z Mendelové univerzity, monitoring poškození hrabošem za využití dronů. Máme stovky hektarů z roku 2022-2023 i z letošního roku a může se ukázat, jak i za relativně použitý i méně kvalitních dronů, byl Phantom podobně, jsou přesné informace. A pak je ta otázka, proč máme schválenou aplikaci lopatkou do nory na poli, proč nemůžeme aplikovat Tutox podle aplikačních map, podle průzkumu dronem. Když my jsme schopni z telematiky zjistit, kde ten stroj jezdil s přesností na 2,5 cm, kde vyaplikoval, předat tu mapu na kontrolu UGZUSu, komukoliv jinému, a pokud by se stalo, že bychom my něco porušili, samozřejmě to je náš problém. To je jedna z možností jenom. Dobře, děkuju. Jsou ještě nějaké dotazy z pléna? Pokud ne, tak mě napadá, máme ještě pár minut do skončení této sekce, tak možná já bych si dovolil vás všechny tři oslovit s takovým dotazem, co vlastně vnímáte jako ty nejpalčivější překážky při zavádění těchto postupů do podniku. Ostatně řada zazněla v průběhu těch vašich prezentací, ale jestli můžete z toho vypíchnout nějaké
z vašeho pohledu velice prioritní záležitosti, které vás nejvíce pálí? A co by vlastně vám umožnilo to, aby se tyto postupy dalšilo dále rozvíjet a byly uplatňovány na větší výměře například, anebo častěji, nebo s větším ekonomickým efektem? Teďka otázka, jak to pojmout, jestli přímo na farmě nebo v České republice. A pokud by to bylo v České republice, tak pokud bych měl sedět na místě pana Výborného, tak vlastně podpořím ty jako schematy precizně zavádění technologií, aby si to každý mohl ověřit, aby požádal někoho se službou, jako přece nebudu kupovat stroje za miliony, a na to, že bych si to zkoušel. Zkoušíme tady kolejový meziřádky osevat, jezdím tady do Dolního Újezda, sice 10 000 podnik, ale začalo se to zkoušet na 3 hektarech, na 30, na 50, postupně vlastně přeci jenom jde o velký peníze a hnedka kvůli tomu vlastně kupovat technologii, kterou pak nevyužiju, přijde mi to trošku šílený. Vlastně i ty ostatní technologie, páskový postřik, dobře, pozvu si někoho, kdo službaře, který to používá, ukáže mě to a pak budu vlastně se vybavovat postřikovačem za 5, za 10 milionů. Takže tam vidím jako ten potíž a vlastně šlo by to vlastně jednou těma penězma, které už se dávají. Vlastně dávají se peníze na jako schémata, to řešení vlastně by tam bylo, jo, dělejte tohle a pokud tu technologii uděláte, tak vlastně dostanete ty peníze, takže taková chytrá reakce, která by vlastně to vyřešila tímhletím způsobem. No a jaký je problém vlastně na farmě, tak to tady bude asi tady do okolí, vlastně zase to je způsob, jakým způsobem stát stimuluje lidi tak, aby šli do zemědělství, tady školství, koho posílá do praxe, tak, aby jsme měli lidi, kteří jsou k dispozici na to, aby pracovali s těma technologiema. Je to vlastně od spodu střední školy, že vlastně téměř se žáci na středních školách, nebo co to, tak téměř nepolíbený navigacema, což si myslím, že by byl standard, pokud budoucí traktorista jde ze střední školy, tak už by měl vlastně bez problému připravovat si nějakým způsobem linie, umět s nima pracovat, nahrávání dat do monitoru a tak dále. Bohužel, i když 5 let o tom se bavíme s učitelama těch středních škol nebo i zástupci, tak se to nepohlo. Stačilo by jednoduchý udělat soutěže, dřív se jezdila jízda zručností s traktorem, poslat ty děcka, že budou vlastně robotickou sekačku, dostanou speedra, projedeš tady ten slalom, připravíš tomu linie, připravíš tomu to, a kdo vlastně nejrychlejc, nejpřesněji se to projede, tak prostě vyhrává. Bohužel to nemáme. Pokud se posuneme k vysokým školám, práce s daty, nebo připravit vlastně tak, aby pracoval s dronama, s mapama a tak dále. Nevím, jak to v tuhle chvíli, jak se k tomu to školství staví. Jo. Takže. Jestli můžu říct za nás ty bariéry, co jsou v tom zavádění, tak to opravdu, jednak to jsou technologie, které naštěstí nějakým způsobem jsme schopni pořizovat nebo myslet dopředu tak, aby to všechno umělo, ale potom ta příprava data, to pracování s těmi datama. A samozřejmě to jsou ty lidi, ty agronomové na těch podnicích, to opravdu 60-letý agronom asi nebude umět úplně s počítačem, aby si něco v GISu zpracoval, aby si zpracoval, připravil něco pro postříkovač. Jo. Tady ohromná výhoda je i to, že doopravdy, když děláme nějaký exkurze u nás na podnicích, ukazujeme to lidem, jak to funguje, i ten zájem těch studentů přichází. Máme štěstí na tom, že někteří u nás začali pracovat už při škole, že prostě začali pomáhat dělit pozemky, připravovat nějaký data. A teď tam dva skončili právě teda, jak jsem říkal, z Mendlovky, jo. Ale jsou to dva lidi, potřeba být další, řeknu minimálně dva, jo. A tím to bude jednodušší ve výsledku, jo, protože tyhle ty mladí lidi, kteří
dokážou pracovat s počítačem efektivně už i než já. Jo. Takže to je ten přínos potom, který ten podnik potřebuje. Takže to jsou lidi, primárně lidi, kteří budou, nemusí být úplně řeknu do detailů vzdělaný v tom gisáckém programu nebo jakýmkoliv. Ta intuitivnost v těch programech je a jen chtít. Je to i na těch studentech, aby chtěli prostě. Já bych to ještě doplnil k tomu, co jsem řekl, tak podpora celoživotního vzdělávání, že vlastně třeba u mechanizátorů se ustrnulo od toho, že prvotně byli, nebo 20 let zpátky byli k tomu, že scháněli náhradní díly a tak dále a trošku to je zakonzervovaný. Pokud by bylo celoživotní vzdělávání nějakým způsobem nastavený, tak, nebo nějaký zimní kurzy, tak aby se to naučili, aby se toho nebáli, aby se přesunuli k tomu, že ty díly už schánit nemusí, protože vlastně už traktory se dávají servisovat a ta poruchu asi je přece jenom jiná než před 30 lety ty zetory, které tady, nebo ta technika, která tady byla, nechtěl jsem přímo zetor, takže i teďka ten John Deere, pokud to tak se odveze do servisu a ten mechanizátor s tím až takovou práci nemá, ale měl by se překlopit do toho, že bude připravovat, zasílat data do terminálu a tak dále. A jak se říká, no, potřebují ty starý psi jako naučit novým kouskům, že i se říká, že to nejde, ale pokud se o to nebudeme snažit, tak vlastně v tomhle tom změnám nedojde. Za mě ty problémy jsou dvojího charakteru. Provozní a ty externality. Provozní problémy, to je unifikace telematiky. Když máte podniky ve více oblastech prostě České republiky, tak máte určitý zoo, různý značky a naším cílem je jedno jaké železo, ale jeden terminál, jeden přijímač pro nás prostě třeba teďka John Deere, případně doplněn o Trimble a podobně. A ty externality, které tady vidím asi podobně jako kolegové, jednak je spolupráce se školami, střední a vysoké, ale myslím si, že spolupráce s Brněnskou Mendelovkou na špičkové úrovni, tam to jde dobře, dobrým směrem. Co se týká přípravy těch lidí, tam je prostě problém ve znalosti. Jo, těch jednotlivých systémů, ale i těch základů, jako jsou GISI data. Nemyslím si, že to problém věku. Mám kolegu, nebudu ho jmenovat, Vladimír Pražák, pokročilého věku a to je neskutečný člověk, co ten dokáže s počítačem a s terminálem a ten dostane nějaký nový stroj, tak už zkouší, jak funguje jednotlivá teriska, jak tam nahrát jakou mapu. Takže si myslím, že je to spíš o tom zájmu těch lidí jako takových. A v poslední věc, která trošičku tomu všemu brání, je prostě legislativa a trošičku fungování toho, že kdyby ten agronom, mechanizátor viděl tu výhodu v tom, já vám tady dám výpis z telematiky, co jsme aplikovali, kde jsme jezdili, stačí vám to jako kontrola. A ten kontrolu mu poví, ne, mě to nestačí. Já tady chci přesně podle Excelové tabulky tyhle sloupce. Jo, a to je ten obrovský problém, který ty chlapi v tom provozu mají, jo, který prostě musí řešit. A jeden příklad za všechny. Do dnešní doby není demo verze LPISu. Jak chcete studenty na střední nebo vysoké škole učit práci s LPISu, podávání jednotné žádosti, když neexistuje demo verze. Já třeba ukazuju vlastní účet nějakého našeho podniku na vlastní de facto odpovědnost, kdyby se cokoliv stalo, tak s tím budu mít velký problém já. Případně vím, že Vojta ještě hospodaří, tak může něco ukazovat, ale vy nemáte šanci studentům nic ukázat, protože není demo verze LPISu a veřejný LPIS neobsahuje některé vrstvy a funkce. Takže když chcete ukázat kolegům na univerzitě, mám to v rámci cvičení, přesně v zemědělství, stáhněte si obrys pozemku, změřte mi plochu toho pozemku, v nějakým softwaru zdarma, navrhněte linie, myslím, že Agriplan podobně, je Geobert teďka zdarma. Můžete použít. Úplně jednoduchá věc, ale pokud nemáte demo verzi toho LPISu, tak vy si z toho veřejného nestanete KMZ, KML, ty Googleové profily, protože tam prostě nejsou, tam jsou klasické shapy. Jo? Takže to je za mě jakoby ten problém nebo ty bariéry. Dobře, děkuju. Já samozřejmě na tu problematiku školství budu reagovat a budou to asi poslední slova. Těší mě zájem studentů, ostatně tady řadu vidím, tak je zdravím, aspoň touto cestou. A těší mě o to víc, když ti studenti pak vlastně skončí v těch podnicích, tak jak to tady bylo zmíněno, a pak vlastně tam vykonávají tu dobrou práci. Když se ohlídnete, tak tady jsou stánky 3 zemědělských univerzit, které vlastně reagují tady na tu poptávku, potřebu vlastně vzdělávat mladé lidi v oblasti tady těch pokročilých technologií. A ano, možná by to šlo i lépe, ale prostě je tu snaha to dělat maximálně s těmi možnostmi, které máme. A zajímavá je ta oblast toho vzdělávání vlastně, řekněme, profesního, tak jenom taková informace v průběhu
vlastně to byl asi loňský rok, se chystaly profesní kvalifikace pod Národním pedagogickým institutem, čeká se na schválení u ministerstva zemědělství a byly to 4 kvalifikace, které byly zaměřeny přímo na profesní zemědělství. A je to určeno pro lidi, kteří vlastně už jsou v praxi, čili už neprojdou tou vzdělávací institucí, ale mají možnost vlastně dodatečně se přihlásit tady do těchto kurzů. Pravda, oni jsou určeny spíše na splnění nějakých těch minimálních předpokladů, ale je možnost, jsou přímo cíleně zaměřeny na precizní zemědělství, ať je to poradce, mechanizátor, agronom a datový analytik dokonce. Takže to je na úrovni středních škol a nás to těší, vidíme, že ty střední školy se teďka dostatečně vybavují tou technikou, tak já doufám, že to, co tady teďka vlastně diskutujeme, tak nějaké době, no krátká asi nebude, ale že se podaří zajistit i ten dostatek personálu. Ne všechno, prosím vás, nahradíme roboty, takže opravdu potřebujeme šikovné lidi v praxi. Tak já bych tímto ještě jednou poděkoval všem prezentujícím, panu Šmégrovi, panu Čejkovi a panu Elblovi za skvělé prezentace a vlastně účast tady na tom odpoledním bloku. Děkuju také vám, že jste tady vydrželi po celou tuto dobu a dovolím si vás ještě z pozice, než se rozloučíme, z pozice moderujícího pozvat na zítřejší den, kde vlastně bude podobný blok zaměřený na půdoochranné technologie. Tak pokud zavítáte na tento veletrh, tak se přijďte podívat. Děkuju moc, mějte se hezky, krásný zbytek dne.